Čau! Vítejte zpátky u dalšího hraní legend ze stolu. Děkuju, Pavle. Scházíme se tady dneska po páté a pořád je to stejný chaos. Já jsem Zuzka, což si myslím, že jsem neřekla za celou dobu, co tady hrajeme, ale to asi není podstatný. Každopádně tady vítám své hráče, Kubu. Ahoj. Pavla. Alžbět. Čau. Joška. Ahoj. Krištofa. Čau. Je to krásný. A co hrajeme? Jo, my hrajeme Varsonlost. Už po páté. Takže by bylo divný, kdybychom nemusili hrát co jiného. Tak, měli bychom si zopakovat každopádně, co se dělo minule. No, minule jste se vrátili po měsíci a půl, co jste byli pryč a řešili jste nějakou prekerku hodně na severu do Uppsaly. A zjistili jste, že za ten měsíc a půl se některé věci změnily. Pro některé více a pro některé méně. Oskarovo manželství na pokraji rozpadu. Kariéra v háji. Tak, kromě toho, co vlastně jste všechno minule dělali? Někdo dělal nějakou seanci, že? Ještě ta spousta experimentů, který probíhaly. Jo, probíhaly tady nějaké vědecké experimenty. Ano, my tady s otcem Vlake, tak jsme se vedeli vlastně dělat experimenty na tkání kosti, kterou jsme měli vlastně z náhodného chlapíka, který se objevil v první epizodě, jestli si pamatujete. Je to tak? Je to dávno. Řezala se mu noha. A... Nezapomenutelná. Měl houby v těch kostech. Ano, ty kosti vypadaly, že jsou jak postižený nějakýma houbičkama. A já jsem si kousek té kosti nechala a zkusila jsem svůj experiment, ten failnul, nic se nezměnilo, ale ukázalo se, že na to reagují mravenci a když jsme to vynesli právě tady s otcem ven, tak nejenom mravenci, ale i různá havěť, takže to vypadá, že něco je tam podivného. Čili stojí za to se podívat do... Železáren. Železáren, do ubytovny a do železáren. Zjistit, co se děje. Kromě toho tady Týr stále nehodlá prodat svůj dům. Já přesně tak, nehodlám prodat svůj dům a snažil jsem se s Gustavem, jak se jmenuje, von Engeströmem. Významným politikem. Ještě za pomoci Oscara teda zařídit to, aby mě můj... Kterýmu mimochodem patří ty železárny, kam my se jdeme podívat. A jo, všechno je to propojený. Přesně tak, a já jsem mu nechtěl prodat můj barák, protože on tam chce postavit nějaký další ubytovny pro svoje málo placený pracovníky. Je to tak? Je to i sociální kritika tady. Je to tak. Má to všechno. A skončili jsme teda seancí, kdy tady Felix a Oscar se pokusili kontaktovat koho? No, Oscar vytáhnul to slovo na P, že jo? A tím Felix se přesvědčil přítel, byl slovo přítel, aby kontaktoval Idu von Engeström? Ano, Idu. Z důvodu... Z loyalty ke svýmu šéfu, dejme tomu. Pravdě, nebylo to řečený nahlas technicky za to, ale... Co jiného bychom se mohli domnívat, že? Přesně. No, tak to se nepovedlo, že jo? No tak to ještě nevíme vlastně, jak to dopadlo. Dobře, což si myslím, že je skvělé místo, kde skončit recap a pomalu se vrhnout na hraní. Takže jdem na to. Znělka? Prosím. My víme, co se děje Felixovi v hlavě. Víme, jak vypadá jeho vize, to kam se vždycky přenáší. Co zatím ještě nevíme, jak tohle to vypadá zvenku. A já si myslím, že by možná bylo fér vysvětlit, co se teď děje na hradě v pokoji. Zatímco Felix se noří hluboko do rozhovoru rozhodně s Idou. Určitě ne s nikým jiným. Felixe většinou obklopuje taková roztěkaná nervózní energie, jako by se neustále ohlížel přes rameno. Teď, když vezme tu křišťálovou kouli, položí na ten křivej stůl, ze kterého by se rozhodně měla skutálet, a ona místo toho drží přibitá přesně na místě, navzdory všemu, co diktuje fyzika,
jako kdyby z něho tady ta energie spadla. Jakoby to byl vlastně úplně jiný člověk, nebo možná, jakoby to úplně člověk nebyl. A jen kdyby to možná všechno nejspíš působilo znepokojivě, děsivě, ale teď ti to vlastně dodává docela naději, protože jestli se dá něco říct, tak to, že tady ten kluk očividně ví, co dělá. Mm-hmm. Jo, působí. Mm-hmm. Sleduješ ho, jak šeptá jedno jméno. Stále tišej a tišej, až už potom jenom bezhlasně pohybuje rty. A tobě se stejně každý náznak jeho jména zarývá hluboko do mysli. Začíná se ochlazovat. Za okny pokoje je vidět letní Uppsalu. A jenom do té chvíle, než mráz začne pokrývat ty okenní tabulky a kreslit na to obrázky. Pak vidíš, jak se ti před pusou začíná srážet dech. Jenom tobě. Felix jakoby přestal dýchat. Pak se přestane hýbat. Opadne z něho takový ty bezděčný lidský pohyby, který děláme, když prostě sedíme, občas se zavrtíme, občas člověku škubne v obličeji. On vypadá jako socha. Místo toho ruce, který mu spadly vedle té křišťálové koule, přiloží na ní. Pevně. Chvilku to vypadá, jako kdyby se je snažil prorvat dovnitř, což je směšná myšlenka. Až pak vidíš, jak mu tou silou, jako na ně tlačí, začínají praskat nechty, jak se začínají vrývat do těch nechtových lůžek, až mu ta krev začíná stýkat po prstech do dlaně. A v tu chvíli ti to dojde. Samozřejmě, že se nesnaží vrýt prsty do té křišťálové koule a roztrhnout je. On se vší silou snaží odtrhnout. A nejde mu to. To je příšerný, já to miluju. Alexi, myslím, že když jsme naposledy přestali, tak si stál uprostřed lánu zlatého obilí. Nad tebou se stahovala mračna. A před tebou stála žena. A má zrzavý vlasy. Jedním z těch prstů si natáčí ty kudrny. A ty vidíš, jak má upraskaný ruce, jak má podrápaný, možná trochu pořezaný dlaně. Má na sobě noční košily. Nějaký župan, možná něco takového. První, čeho si všimneš, je, že tady ve tváři má ránu. Jako kdyby někdo probodnul naskrz a když na tebe mluví, tak z ní začíná trošku stýkat krev do té noční košile. Břicho má pobodaný. Ty už jsi viděl. Žádnou Idu neznám, ale když už jsi konečně tady. Felix Couva? Mhm. Couva? Frix. Mm-hmm. Rád bych si představil, že Frix by nejradši se otočil a utíkal. Mm-hmm. Akorát mám takový dojem, že by to asi nemělo jít, protože my jsme ve fyzickém prostoru. Já myslím, že Frix se klidně může otočit a utíkat. Aha. Akorát zjistí, že vždycky doběhne na to stejné místo. Okay. Myslím si, že Frix možná zaběhne do míst, kde to obilí je tak vysoký, že vlastně nevidí a konečně, když se vypotácí ven, tak stojí zase před ní a on si tak šťourá za těma rozlamanýma nechtama. A tohle, to je, to nedává smysl, to nedává smysl. A jak se, probuď se. Vy tady nemůžete být. Proč? Protože volal jsem Idu, začnu si šátrat potom snubáku, co jsi mi házel. Já... Žádná Ida tady není. Jak to, že vy tady jste? No, totiž. Představ si, že stojíš uprostřed lesa a někdo volá. Mm-hmm. Tak jdeš za tím hlasem, ne? Přece, když jsi ztracený, chceš někoho najít, někoho, kdo by ti mohl pomoct, Felixi. Ty bys mi přece mohl pomoct, ne, Felixi? Pomoct? No. Slyšte,
já se omlouvám. Dobře, kdybych tehdy věděl, co se stane, co se s váma stalo doopravdy, kdybych věděl, že jste skutečná, tak... Tak co? Tak bys toho nechal? Tak bys přestal být sobecký, hamižný? Přestal bys podvádět? Ne. Ale já ti to nemám za zle, Felixe, to je v pořádku. Lidé jako ty jsou potřeba. Že potřebuje někoho, kdo udělá cokoliv, aby měl chvilku pokoj. Možná jsem usoudil, že pokud jde o vašeho vdovce, ano. Možná je to jeden z těch lidí, který mu nějaký ten podvod stranou neuškodí. Ano. Myslím, že je to velmi špatný člověk, který by si zasloužil, aby se mu děli velmi špatné věci. No, tak s touhle tezí nemám žádný problém. Bohužel, jak si váš manžel, vdovec, má zhruba podobný představy o mně v tuhle chvíli a... To by asi vyřešilo tvůj problém, kdyby zemřel třeba, že? Jo, no to jo, je to jedna z takových těch věcí, které se s nás řeknu, než udělají, že jo? Tak to už bude tvůj problém, ne, Alexe? Prostě... Mě mrzí, co se vám stalo a mrzí mě, že jsem toho využil k osobnímu zisku způsobem, který se pravděpodobně nesluší náhodného křesťana, ale já před mancem utíkal přes půlku Švédska. Víš, kolik lidí zemřelo v Uppsale? Kolik zoufalých, zatoulaných duší je tady okolo, které jenom čekají na někoho, kdo by jim řekl, co mají dělat. Oh. Co by se tak asi stalo, kdyby všem těmhle zoufalým duším, které potřebují vedení, někdo vysvětlil, že existuje cesta ven, že jim ji může dát. Co by se asi tak dalo, kdyby k tobě začalo mluvit stovky, tisíce lidí denně, Alexi? Počkat, ale takhle... Moment, takhle to přece nebojí. Asi jsi jistý. Počkejte, když chce duše dojít k lidu, je to proto, že potřebuje napravit křivdu, která se dělá. Já... Máš pocit, že mi se nestala křivda? Teď se usměj a vidíš, jaký tělu. Dírou v té tváři prosvítají ty zuby. Já chápu, že máte nejspíš 1500 důvodů, proč chtít mance mrtvého a já s vámi soucítím doopravdy, ale... Ale nemůžu... Nemůžu přece chtít po neboštících, který se manc netýká, aby... Ale ne, ty jsi to nepochopil. Já bych jim řekla, co mají dělat. Já bych jim řekla, že je tu někdo, koho můžou kontaktovat. Jednodušeji než kohokoliv jiného. Už si rozumíme? Dobře. Já ti vůbec nepotřebuji v životě dělat zlé, pojďme to vzít jako obchodní dohodu. Dobře, takže ta dohoda je, že mě buď to přivedete na prach šílenství s stovkama mrtvejch, nebo udělám to, co po mně chcete, a to je ta dohoda? To mi přijde fér, nemyslíš? Možná se dokonce zvládnu v mezičase i postarat o to, aby tě nikdo další neobtěžoval. Mám ten prsten nějakým jako... Určitě, nějaký, jo. Jako materializačním prstem. Podívejte. Mám přítel, který by s tímhle mohl pomoct. Dobrá? Mm-hmm. Mám přítel, který na mance může dosáhnout, ale... potřebuji kontaktovat Idu. S tím ti nemůžu pomoct. Tak jste mrtvá, ona je mrtvá, máte to spoustu společného. S tím ti nemůžu pomoct. Protože kdybych mohla, tak bych ti pomohla. Felixe, ty vážně potřebuješ, aby ti každý všechno vysvětloval dopodrobna. Ona není mrtvá, proto ti nemůžu pomoct. Fajn, dobře. Kolik mám času?
mě začnou navštěvovat první neboštíci. Nechám tě pracovat. Když uvidím, že se snažíš, nebudu mít potřebu na tebe posílat další upsalské neboštíky. Tak jo, dobrá dohoda. Chápu, že máš další věci, kterým se potřebuješ věnovat. Jenom bych chtěla, abys na tohle nezapomínal, víš? Jo, tak jo. Tak jo. Prosím, puste mě pryč. V tu chvíli se vrátí zpátky. Já myslím, že v tu chvíli dostaneš strašnou facku. Okay. Oskar tě... Oskar tebou celou dobu třásl a říkal, Felixi, probuď se. Oskar. No, dobrý, jsem tady. Jsi v pořádku? Ne, ale jsem zůd, dobrý, ne, tím se to nespraví. Promiň, já... Já jsem tě nechtěl, chtěl jsem tě praštit, ale už jsi zpátky? Já jsem se vypadal to, že to nemáš pod kontrolou, tak jsem zvolil radikální metodu řešení situace. Mám rozlámaný, ne? Tak jo. Oskare, zpravdou ven. Spal jsi s tou ženskou. Oskare, chytnu ho za límec a přitáhnu si ho k obličeji tak blízko, jak to jenom jde, abych mu ještě nevolizoval nos. A říkám, Oskare, spal jsi s tou ženskou. Jak zemřela? Proč je to zajímá? Jak zemřela? Něco si pro ní přišlo. A vzalo mi jí to, rozumíš? Jo. Tak kamkoliv jí to vzalo, není tam, kam já se umím podívat. No tak to je dobře. Jo, no to úplně nevím, ale... Díky, kamaráde. Jo. Felix zadržuje slzy. Strachu nikoli dojetí. Oskare, co si jí vzalo? Cože? Co si jí vzalo? Vzala si jí nějaká... Jsi si jistý, že není mrtvá? Tak moc, jak si jenom jistý být můžu. Co? Dobře, co to bylo? Vzala si nějaká bytost, nějaká žena, lesní žena. Vybrala jako kdyby měla kůži pokrytou kůrou. OK, dobře, s tím můžeme pracovat. For real, s tím můžeme pracovat. For real, s tím můžeme pracovat, protože prorazíme čtvrtou zeď tím, že náš Game Master Zuzka je vynikající a udělá nám jako actually, jak se jmenuje, Homoferus? Homoferus. Vytiskla nám knížku z databází VSN, máme vlastní 19. století Wikinu prostě tady, že my tady s tím for real můžeme pracovat. No hlavně... On jí viděl, že? Jo, ještě ke všemu, to je pravda vlastně. A to já nevím. No nějaký lidi se skůrou? No jasně. Okay. Víš, kolik věcí já jsem věděl už v životě. takže Oskare, ty jsi tam přišel a nikdo to nebyl, takže je to v pořádku tím pádem. To trochu komplikovanější. Oskare, podívej. Říkal jsi, že jsme přátelé, že? Jasně. Tak jo. Příteli, potřebuješ se teďko na něčem dohodnout, OK? Já ti pomůžu Idu najít. Dobře. Ale budu za to potřebovat pomoc. Jo? Cokoliv, já... Pamatuješ se na Manse, o kterém jsem ti včera říkal, nebo možná to bylo ještě dneska? Víš, zmiňovali jsme ho v letmo na ulici, měl jsi zrovna trochu jiný potíže, pravděpodobně tady s Idou, takže chápu, jestli ti to vypadlo, připomeň mi, Mans je tvůj starý kamarád, nebo... Je to chlap, který mě chce zabít. Jo, tenhle ten. Je to chlap, který mě chce zabít, protože jsem měl tu drzost předstírat, že mluvím se o mrtvou ženou, dokud jsem opravdu nezačal mluvit se o mrtvou ženou. A jo. Takže... A teď nemáš tu drzost předstírat, že jsi nemluvil s mrtvou kamarádkou, jo? Kamarádko. Řekněme, že... Prdele, ptáce, Oskare. Prosím, slib mi, že mi pomůžeš se o Mance postarat. Postaráme se o Idu, postaráme se o Mance, OK? Platí?
Platí. Platí, Oskare? Platí. Tak jo. Ruku na to. Tak jo. A postarat takže znamená podplatit třeba, nebo... No. Jasně, klidně. Cokoliv, co dostanem mance na opačnou stranu Skandinávie ode mě, jo? Jasně, dobře. Ta křišťálová koule se skutálí ze stolu sama, co jde pod postel. OK, tak jo. Kůže jako kůra. Kůže jako kůra. OK, já jdu do knihovny. Wow! Wow. Počkej, a umíš už číst? Pomalu. Jdeme se učit za běhu. Jo, můžu prostě jenom jít do knihovny, já se čít se prohrávávat tady tím. Prosím. Děkuju. Tu koli tam nechám. Necháš je tam. Zastavím se na Prahu a pak ji tam nechám. Jo. Chce někdo ještě večer něco dělat, kromě tady rešerše, kůry a lidí? Než půjdete spát. Já nevím, jestli jsme vyrazili posledně do železárny nebo ne. Já, až další den. Myslím, že jste chtěli další den. Jo. Musíme zjistit, kolik Avenger level threats tady ještě jsou. ten dopis, co jsme minule dostali z nějaký vesničky, kde si dálka, se možná vrátí od desilateli. To jo, když se nepodepíše, to těžší. Můžete nejít, lidi prostě budou umírat, ale tak co se dá dělat? Wow. To tam bylo napsané. Takže se skipneme na další den a vyjdete. Je to tak? OK. Takže jdete do továrny, respektive do ubytovny. Já bych asi nejdřív začala ubytovnou, protože to je taková, jako, že tam nebude problém se dostat. Jo. Já jsem si jo. Dostat do charakteru, počkej. Já bych si... Počkej, jo, tady. Řekněme, že je v tom ta kost. Jo, kost bereš sebou. Cinkylinky. Už žádný mravenc. Cinkylinky, ano. Tak. Žádný mravenc už zmizely. Fascinující. Vyrazíte zpátky do ubytovny, kde ty už jsi vlastně byla. Mm-hmm. Kde všechno jde? Jenom vy dva? Je to tak? Tak vy jste všichni fuč, nebo... Já jsem vytuhnutý v knihovně aktuálně, takže... Já myslím, že Oskar si taky řeší nějaký svoje vlastní záležitosti, takže... Co ty jsi říkal, že chceš? Thor jde domů. Ale tam chodí furt? Připravovat půdu na večer. Přesně. Dobře, já se zeptám tak jako na půl meta, jo? Mm-hmm. Řekne někdo někomu něco, nebo ne? Nebo prostě jdeme všichni po svý ose? Hele, já bych vám to řekla. Prostě máme divný mravence a jdeme to zkoumat. Já myslím, že asi nemusíme říkat jako nějaký... Ale všichni máme svoje povinnosti a tohle to je prostě není pěti možná práce, na to se všichni vyjde. Prostě nějaký mravenci. Tady nějaký mravenci. Ale na večer jste se dohodli, že půjdete všichni, nebo nepůjdete všichni? To je co ještě, co mě zajímá. Večer půjdeme všichni, si myslím. Akce líf. Jo, já jsem původně plánoval, že tam půjdu jenom s Týrem, ale zároveň kdokoliv chce jít s náma, tak jakoby Oskar jim to nezakáže. Byť teda pozval primárně Týra, protože to je jeho barák a... To bylo by to trošku divný, co? Kdybych tam nebyl. Jo, no. A samozřejmě jako Felix v tom je taky zainteresovaný a to, ale jako... Já jako, jestli vám nebude vadit, že budeme rozdělený, mě to moc nedává smysl, co tam jako dělat. Já taky nevím, co já myslím, že otec má celý den silné nutkání, že by se tam měl jít podívat. Fakt, jo. Nebojí se třeba jako otec, že dojde jako na nějaký třeba hřích? Říká se tak, otec hraje hodně na... Myslím, že skoro jak kdyby mu to někdo našeptával. Jo, jak kdyby měl prostě jako put, jako jo. Je to hodně pudový člověk. Jo. Je to tak, má hezký obrázky. Jsem rád, že si doslovila můj dojem smysl. Ano. Dobře, no, tak tam půjdeme večer, no, ale nejdřív dožil do železárny. A možná jenom teda jednu věc pro případné uspíšení. Kdyby se otec mihnul v té knihovně, tak by mohl Felixe slyšet mumlat něco o tom, že potřebuje prostě najít nějaký svazek o Vásen, který mají kůru místo kůže, aby se s tom případně později na to mohl napojit. Aniž bychom si to museli potom nepoštět. No, já jsem se neptal jako takhle, jsem se neptal jako, jestli prostě to budeme hrát dvě, že je Vásen najednou nebo ne. Okay. Zvládáme, ale pojď. A myslím si, že Felix zjišťuje, že čtení mu jde víc než kdykoliv jindy. Skoro jako kdyby mu to někdo předčítal. Ty jste lipový. Ty. Taková audiokniha už v 19. století. Tak.
Takže ubytovna. OK. Pajs! Jeff Bezos z 19. století prostě. To bude ten Gustav, ne? Ubytovna. To ano. Ano, ubytovna. Tak. Vracíte se zpátky tam, kde ty už jsi byla vlastně. Jo, jo. Ta ubytovna, už jakoby v prvních... Takhle, jdeš tam normálně otevřeně, nesnažíš se nějak plížit nebo něco takového? Ne, do ubytovny ne. Jasně. Který mu z nich si uřezala nohu? Tomu vůbec ne nohy. Ano, je to pravda. Jakmile vstoupíte do té ubytovny, první věc, který si všimnete, je, že ty spodní pokoje, které byly prostě úplně plný jako lidí, jsou víceméně vyklizený, všechno je vyčištěný, už to tam nesmrdí. Spodek a spodní část hnedka u vstupu je skoro přidlaná na kuchyň. Cítíte čerstvě upečený chleba. A v jednom z těch pokojů, které jsou úplně přímo dole, má otevřené dveře. A v tom pokoji je jenom jedna postel. A je tam Bror, což je podle mě to jméno, který jsme dali tomu pánovi, který nemá nohu. A ten sedí na posteli, má vlastně čistě čistýma uvázama uvázanou tu nohu. Připadá ti to, že to je jako profesionální práce, už takhle od pohledu. Uh-huh. Že očividně někdo, kdo neví, jak má zavazovat si a pečovat o svoje rány, tak by to takhle hezky nezvládl. Obecně je tam, vůbec už nejsou tam žádní ti lidi, kteří vlastně seděli na zemi, uh-huh. nebo jako skoro skvotovali tam v chodbách. A vypadá to, že ty pokoje, kde tři, jako na tom malém prostoru bylo 4, 6, 8 lidí, takže už je to jako volnější. Skoro hezký bych řekla. A to jsem ráda, že vás vidím, pane... Bror. Doktorko. Co se tady stalo? Co se tady stalo? No, kde jsou všichni? Jo, no oni jsou v té nové ubytovně, co nám postavili. A tady je to takhle nechaný jako nevyužitý, nebo co? On totiž pan von Engeström nám teďka dal jako prostě větší pokoje, jakože, aby jsme nežili tak hrozně. Laskavý muž. I dokonce mi vyplácí penzi kvůli té noze. To je neuvěřitelně pokrokový přístup. To se mi nějak moc nezdá. Proč se vám to nezdá? No, najednou takováhle změna, to nebývá moc častý. Astrid, ne každý bohatý člověk musí být zlý, přeci jen. Jak vidíte, jako postavy můžeme hrát jiný prostě lidi, než jsme jako v realitě. A Brore, co tady děláte vy? Jako... No já tady můžu zůstat bydlet, i když nepracuji. Mm-hmm. Já se teď učím číst, abych mohl dělat administrativní práce. Administrativní práce? Pořád železárna? Ano, ale v kancelářích a přesunuji je dolů, abych tam nemusel chodit. Oh, wow, hodně pokrokový. A kdo tady upekl ten chleba? No, to nám donesli tady z pekárny. Donesli chleba? Upečený? No to nám koupil pan von Engeström. Osobně? Ne, on nám ho nedonesl, on jenom platí lidem, aby to dělali. Pro jeho zaměstnance. Mhm. Dostávají to i v té ubytovně, nebo jenom vy? No ano, tak tu druhou ubytovnu postavili, aby jsme se tady nemuseli takhle mačkat. Jo, a ten chleba? Ten nám dávají, aby jsme měli co jíst. Jako i do té druhé? No, jasně. Jo, jasně. Všichni dostávají chleba. Dobře. A kde to tady vyčistili? Myslím, přestavili. Tak, tři týdny, dva týdny zpátky tři možná. Týdny. Mhm. A co dělá noha? Můžu se na ní podívat? No jasně. Ne, doktor, co chodí z nemocnice, říkal, že se toho jí hezky. Doktor z nemocnice. A toho platí taky pan... No tak jo, tak se pojďme podívat na tu nohu. Obvážeš mu ty obvazy, zkontroluješ mu tu ránu. Vypadá to tak hezky, jak by to v jeho situaci mohlo vypadat. Jo. Žádná sepse, nic takového. Prostě hezky se hojící rána.
Tak ho ještě prohlídnu jeho, jestli jo. Má jako nějaký vypláznout jazyk. Jo, úplně v pořádku, spolupracuje a je. Poslechnout. Všechno je v nejlepším pořádku. Možná ještě jednou pro jistotu. Jo, jo, všechno je úplně v pořádku. No tak... Astrid. Ano. Neříkala jsi, že je to tady odporné. Já nevím, jestli šlo o tvé standardy, nebo... No ono už je to lepší, jak jsme se zbavili těch mravenců, tak už to tady aspoň není. Jsem tam ještě nějaká krysa, ale... Zbavili jste se mravenců. A jak jste se jich zbavili, těch mravenců? No oni prostě tak nějak sami zmizeli. Jakože už tady prostě nejsou. A jak je to dlouho? To jsou taky ty 3 týdny? No, to byly 3, možná 2... Já si to... Jo, to budou 2 týdny zpátky. Víte, proč si to pamatuju? Protože Lars říkal, že už to tady nemůže vystát, takže se odstěhoval. A pak to přestalo nějak. Lars byl ten přítel Astrid, si říkala, pokud si dobře vzpomínám, co přived tady Broma, že? Brora. Brora. To je jedno, tak on to říká. No on co nás tak jako... On totiž se nás jako zastává, protože nikdo jiný se nás moc neto. A kde pak je Lars dnes? Víte, že nevím. Aha. A kdo by to mohl vědět? No on občas pije u černý kočky, ale... Výborná hospoda. Ale skoro jako by to byla jediná ve městě, že jo? ale není tam vždycky. On tady už nechtěl bydlet, tak se pak někam... A já myslel, že mi to říkal, ale nějak si to nemůžu vybavit. Roztoč ty mozečky, no tak. Ne, já jsem si jistý, že mi to říkal, ale vážně si to nemůžu, možná jsem měl horečku nebo něco zrovna, já nevím vlastně. Na týdny zpátky horečka, no to je zajímavé. A já neříkám, že jsem jí měl, jenom že možná by to vysvětlovalo, proč si nemůžu vzpomenout, kam se můj nejlepší kamarád odstěhoval. Dobře, tak já se to tady s dovolením prohlídnu, jestli můžu. No jasně, proč, podívejte se. A můžu si hodit? Chceš si hodit? Klidně, hoď si na, pojďme si něco hodit, na investigation. Já ti pomáhám, neužkej, kolik máš? Já mám, počkej, no, ono to nebude zase tak záležitý. Já docela dost, totiž. Jedna... Já... Investigativní. Já jsem pět, šest s tvojí pomocí to bude. Kolik máš ty? Stejně. Ne, 7 s tvojí pomocí. Tak jo, no tak... Hledáme. Tak hledáme, to si hoď, to je lepší. Jo. Hledáte spolu. Hledáme spolu. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Prvního dnešní session. Aspoň 1 6. Mám 3, ne, 2. Nice, to je krásné. Fenomenální úspěch, neuvěřitelné. A nic jsme nenašli. Je to tam uklizený. No skutku pěkně uklizené, že? Procházíte tu budovu, všechny ty pokoje vypadají přesně takhle, jsou po jednom, po dvou lidech. A vlastně docela hezký. A pod jednou z postelí najdete a myši. Dohromady, zase se spletenýma ocáskama, skoro kdyby to splstnatilo dohromady. Očividně je to mrtvý už nějakou dobu. Jenom to prostě asi zapomněli vymést. Kolik je tě? 4? Těch myší? Mm-hmm. 7. 7. 7 myší. Astrid. Mm-hmm. Pověz mi, jak se ti líbí u nás na hradě, když ty tady přijde tak špinavé? Dělám si pšouky. Tady pod postelí jsou odporné myši. Když třeba zaťukáte na dveře některý, nebo na rámy, nebo na stěny, někdy to zní trošku dutě a pokud třeba oddloubnete kousek, tak vidíte, že některý jsou prorostlí takovou jako houbovinou, skoro ti to připomíná to, co bylo v těch kostech. A vypadá to... A máte 2 úspěchy, takže dejme tomu, že to velmi rychle rostlo nebo prorůstalo a konzumovalo to, co už tam bylo, ale jako by to bylo nějakou dobu neaktivní, jako by se to zastavilo. Přibližně 2 týdny. Měli jste 2 úspěchy, ne 20, jo? Tak zase to brzdíme. Po, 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 po,
podezřelé. Možná bychom si měli podívat potom to Larsovi. Já ještě nevím, jestli by nestálo za to se podívat i do těch železáren nakouknout, aby jsme zjistili jako případný spojení. To je takových míst, kam bych se chtěla podívat. No a potom to můžeme zakončit zastávkou černé kočky. To zní dobře. Koštnout a poptat se. To zní dobře. Že? Že? Jo. Takže železárny? Takže železárny. Co si chystáš doma, by mě zajímalo. Týra. Thor přijde domů a udělá takový ten svůj rituál, že pověsí kabát na věšák, přijde do obejváku, vezme koště, dvakrát zamete, pak ho zase dá na stranu a jde nahoru do ložnice, kde otevře nějaký šuplík. A jak to tam vypadá? Je to hodně zaprášený. Mm-hmm. Postel je ustlaná. Mm-hmm. Je tam taková velká skříň, která je otevřená a jsou z ní vyházený oblečení. A ty šuplíky, které jsou taková komoda, tak ty šuplíky všechny jsou prázdný. Mm-hmm. A jediné, co jakoby není úplně prázdný, tak tam leží Bible. Mm-hmm. Kterou... Chceš? Ne, dobře. Kterou Thor si vezme. Mm-hmm. A tak se jako rozhlídne, zavře ten šuplík, zavře tu skříň, tak jako přejede rukou po té peřině na posteli, tak jako ji ještě uhladí. Mm-hmm. A vrátí se dolů, tu Bibli otevře, vytáhne to černý pírko, co má u sebe a takhle to tam vloží, kdyby zavře. Aha. A začne hledat další pírka. Mhm. Když se to tehdy stalo, uklízel Thor tu krev, co tam byla? Je to ještě vidět ty flaky, nebo to umel? Je to vidět. Je to vidět. Trošku to uklízel, ale ne moc. Myslím si, že další dvě najde mezi parketama. Možná. Prostě nějaký dřevo na zemi. Mm-hmm. Kdo ví. A přesně uprostřed toho lehce ještě viditelného fleku té krve, co můžeš vytáhnout. A jedno je určitě v tom křesle. Ty jsi říkal, a možná to pro nás bude dneska důležitý ještě, že zbytek toho nábytku je daný ke stěnám. A jediný, co tam je uprostřed, je to křeslo. Je to tak? Co ještě v tom domě, kromě ložnice? Pak je tam ještě nějaká jako pracovnička, kde je takovej ten dřevěný stůl, takovej ten s tou, já nevím, jak tomu říká, jak to máš ty šuplíky ještě jako nad tím. Jo, jo. A u toho nějaká jenom židlička taková polorozpadla. Okay. A pak je tam kuchyň, která je na tu dobu asi docela dobře jako vedená, ale jo, už prostě dlouho nepoužívaná. Jo, okay. Dobře. Připravuješ se nějakým dalším způsobem na ten večer? Ty peříčka, co našel, tak vloží do té Bible. Jo. A Bible si schová někam do kapsy. Pak přijde do kuchyně, udělá si čaj. A sedne si do křesla a začne si číst nějakou knihu. Jo. Hubí se ti stočí k nohama. Přesně chlupka. Tak. Přesně tak. OK. Dobrá. Co Felix a Oskar? Zbytek dne? Než se půjdem podívat do železáren a... Felix ke svým vlastním překvapení fakticky ještě nenašel to, co hledá teda tady, takže Felix klidně jakoby... Já jako Pavel jsem extrémně zabavený teď tady tím. Jo, dobře. Omlouvám se, chápu, že to není divácky vděčný. Jestli nemáš nic, co bys potřeboval udělat do té doby, než... Ne, budu řešit tohleto a nemám jako žádný další velký ambice. Fair.
S tím, že ve chvíli, teda, kdy vlastně vím o tom, že Oskar plánuje jít večer Týrovi domů a řešit toho novináře, tak se k němu přidám, protože jsme přátelé a musíme si na sebe vzájemně dávat pozor a ujistit se, že třeba někdo neudělá nějakou pitomost nebo neumře dřív, než by mohl pomoct svým přítele s nějakou jeho pitomostí. Jinak, Pavle, koukni se na Lešovičku. Já to hledám, to je jako Driana. Ono to není podle abecedy, promiň. No, je to podle té původní abecedy, mně je to jasný, ale nevšichni. To taky není podle té původní abecedy. No tak, Felix, zkrátka se na to ještě jako podívat, jo, trošičku tady je. Železárny. Železárny. Jo, jenom určitě bych se zase odloupla, sorry, jenom z toho předchozího bych si zase vzala ty houbičky, i byť neaktivní, chci si vzít vzorek. Jo. Je to spíš než aby to bylo, že z toho vyloženě jakoby vyrůstají houby, je to jak když prořízneš prostě houbu a vidíš tam takový to, tu strukturu. Jo. Hele, stejně, se škrábat, vzít sebou. Trošku se na tebe zvláštně dívají. Ale bro se zase loučí s mě. Kdybyste něco potřebovala, doktorko, tak stačí říct. A mám říct Larsovi, že jste ho hledali, když tak, kdyby se tady objevil? Asi jo? Jistě. Proč ne? Proč ne? Jo. Jak to může uškodit? No to já nevím, já se ptám. Že? Ale jako, že jenom máme zvláštní lékařský problém a potřebujeme s ním pomoct. Že máte zvláštní od Larse? No, by mohl pomoct. Tak jo, tak. Zachránit životy. Ano. Tak já mu to vyřídím, když tak, kdyby tady byl. Budete hodný, synu. Díky, otče. Přicházíte do železáren. Jakmile se k ním blížíte, vyjdou vám v ústrety nějací oficíři, kteří tam obchází. Jakmile to vypadá, že se snažíte vejít do tady blízko železáren. Jistě. Tím, že můžeme vám nějak pomoct, nebo... No. My jsme tady na... Dobrý den. Dobrý den. Pozdrav pánbo. My tady s doktorkou Ling... Jak se máš jmenovat? Doktorkou, počkej. Bergová. Ne, Lindgrenu. Berg. Nepřechyluj se. Nepřechyluj se. Berg. Doktorka, ještě se nepřechyluje. My se tady jdeme jen přesvědčit, víte. Víme, že u vás na ubytovnách byla jakási epidemie. A jdeme se jen... Epidemie? Jisté lidi měli infekci v různých místech a jdeme se jen přesvědčit, V jakých místech měli infekci? Otče. Pro mě je to důležitý vědět tohleto. Důležitý? Jistému chlapci jste musela sebrat noha. Jo, noha, dobrý. No. jo, nebojte. No, ale... Doktorko, ale do ale kdybyste čirou náhodou měli problémy někde jinde, víte co, tak já vám... Třeba na ruce nebo... Nebo na jiných částech těla, to je jedno, já s tím jsem schopná pomoct. Jo. Když vy pomůžete nám... No, já. My se chceme jen přesvědčit a budeme se podívat... No to, ale tam je to nebezpečné, ale nemůžete jen tak vlíst. A půjčíte nám helmy. Abychom byli v bezpečí. Proč je to nebezpečný? No tak viděla jsi někdy železárny v provozu? Je tam dost horko. A tak. No tak to by nám vlastně možná pomohlo, kdyby nám třeba někdo i pomohl nás tam províst. No. Co? No tak... No hoďte si někdo na přesvědčení. Já se na manipulaci. Já se zhodním, jo? No jo. Já jsem na tohle marná, takže prosím. Já jsem docela dobrý. A může pomáhat? Jo, Petka? Pomáhat určitě může. Jo? Tak to je... Aktivně bojuju proti tomu. Raz, dva, tři, čtyři, pět. Takhle. Mám dva úspěchy krásný. No tak... Otest to táhne dneska. Otest. Tak dobře, no tak helmy nám půjčíte. Musíte se držet ale u nás, jo? Nikam utíkat nebudeme. Dobře. To bych ani nechtěl, jakhle pohladí svoje nafouklé bříško. Víte co? A vy jako pracujete v nemocnici, doktorko, nebo jak to máte? Já mám soukromou praxi, ta je mnohdy lepší než nemocnice. Jo. Takže kdyby byly nějaký problémy, jo? Dobře, tak já se to budu pamatovat pro kamaráda, nebo tak. Jo. No, tak pojďte. Ta pec je opravdu velká. Ano, přesně, obří pec, je tam fakt brutální horko.
a spousta lidí, kteří jsou očividně velmi zaměstnáni svojí prací. A co byste chtěli vědět? Já bych chtěla vidět, jaký chemikálie používají. Protože vím, že máš. Jen mi to řekni. Hele. Údajně, jo. Ty vole. Samozřejmě se můžeš ptát těch lidí a oni, abys tam nechodila za těma ostatníma a neotravovala je, tak ti budou vysvětlovat, že no jasně, tak tam je dřevěný uhlí, že jo, tím topíme. A občas, bacha, tak tohle to jsou odpady, na to nesahejte, to je docela nebezpečný, už pár lidí se tady popálilo a takový věci, jo. Je to jako horký nebo je jako žíravinový? Já si myslím, že budeš fakt popisovat jako koks a takovýhle věci a že budem tady prostě edukovat naše diváky v základu školeckým věku. Ale kdybyste chtěli, co se používá, tak třeba uhličitá vápenatý se přidává jako tavidlo. očišťuje nečistoty a takovýhle podobné věci, já bych, ale do takových detailů bych nezabývala. Já bych se podívala přesně, dřevěný uhlí mně přijde podezřelý, že by mohlo mít houbičky. Jo, nemá. Nemá, dobrý. Přijde ti, takhle, to je přesně, předpokládám, že směřuješ na to, jestli tyhle ty věci můžou způsobit. Jo. Nějaký plísně. Nevypadá to. Jasně, takže nějaký zdroj plísní, lidských normálních plísní tam nevidím. Kromě spocených nohou ne. A vásen podivný houbičky, anebo myši, anebo krysy, anebo mravence. Jestli něco takového vidíš? Vidíme. Vidíte? Jste tam popajávý. Nemyslím si, že něco takového vyloženě vidíte. Možná vidíte přesně pár takhle mrtvých jakoby dvojic krys, které jsou do sebe zapletený. Co? Všechno to vypadá, vidíš třeba jeden, dva. Vypadá to, že jsou mrtví. Okay, v nějaký nestřežený moment můžu se jít podívat ke zdi a zkusit se taky jako odškrábnout. Já jim to vysvětlím. Jo, ano. Víte, na ubytovně, já normálně říkám pravdu, jako prostě, jo? Na ubytovně ve stěnách byla trochu houbovitá taková tkáň, víte? Tady dost teplo, to asi ne to. Tady moje kolegyně se jim přesvědčí, jestli to dovolí. Prosím, no. Pro bezpečí je zdravíš. Pravda. S pravdou nejdál dojdeš, někde tady to bude. Je to obdobný jako na té ubytovně, vypadá to, že to tam bylo, taky. Ale že... A že teď už to není. Jo. Lars taky pracoval tady v železárně, že? Jo. No tak jo, tak to je zajímavý. To si myslím, že mi asi stačí takhle, ne? Co myslíš? Chceš něco vidět ty ještě? Ne. Ne. Já nevím, co bych chtěl vidět tam vlastně v železárně. Dobrý, jako ne, to je zajímavý. Když se jako, tak jako, jenom tak jako podíváš tak jako flavorově na otce, tak je vlastně hrozně rád, jako, že takhle jako je součástí něčeho opravdu, víš? Jako, že se může podílet jako aktivně na chápání toho celého, jak to funguje. Ještě mě napadá, otče. Astrid. Že bychom se ještě podívali, já myslím, že jsme tady v železárnách a se skončili, děkujeme pánové moc krát za prohlídku, bylo to edukativní. Trošku nepohodlné ty helmy. ještě se podívat do nějakého obyčejného obytného domu, co je v okolí. Jakože jestli tam je něco teda postaveného. Něco, co patří někomu úplně jinému, kdo s tím nemá nic společného. Ano. Dobře. Ano, jistě. Rozhodně můžeme. A zkusit se podívat do jejich stěn. Jestli je to otázka geografická, anebo jenom, aby jsme si vyloučili hypotézy. Můžeme to dělat nějakou zkratku, nebo to budeme hrát? Klidně můžete. Já mám scénu a mikrosil, jak to, jak se zve ten zvonek a takhle se otevře ty veře, tam je. Dobrý den. Můžeme, máte stěny? Můžeme je vidět? Jako proklepáváš ty holeně? Myslím si, že takhle to klidně mohlo proběhnout. Nenacházíš tam nic. Jo, výborný, děkuji. A tak strávili celé odpoledne. Prolízáním tady stěn okolo. A to je věda, otče. Ano, to je právě, přesně. Musí se vyloučit prostě jiný varianty. Je to podobné... Bětka úplně v sebe nebyl, prostě. Je to podobné tomu, jak jsem se svými ovečkami probíral hříchy. Také to nechtějí zprvu přiznat a stačí se zeptat na správnou otázku a všechno se vyjeví. No možná nakonec přece jenom budeme mít víc společného, než se zdá.
Doufám. Ajajajajaj. Nic, okay. Nic. Takže, vaše další směřování je... Hospoda? Hospoda, no. Hospoda. Jasně. Chcete někdo... Ne, jdeme do hospody. Nikdo nechcete nic. OK. Já bych si pivku dal. Já bych chtěl jenom z těch sušenek tamhle, ty, co jsou plněný tou čokoládou. Sušenky právě překonaly asi tři framey. Taky si jednou zmu. Se dá vymutovat jeho chroupání, že jo? Já se fakt snažím, já to právě úplně, já oni to cucám prostě. Já taky, ale oni jsou měkoučky, oni nekřoupou, tak je to dobrý. Dobře, tak mi pojď ještě jednu nechte, jo? Já si odsunu mikrofon tady. Ne, já teď hraju, já tak nebudu. Ne, tak si to tam nechte. Tak, na pravidla. Děkuji. Tak, co bych pro vás neudělala všechno. Hospodu vám vymyslím. Hospoda, jdete si dát pivo, nebo jaký je váš postup? Vysvětlete mi to. Je tam? Když se přibližím k hospodě, tak otec říkala, začíná zrychlovat. To jsou ty informace, které potřebuji vidět. Kam ženete? Dlouhé odpoledne, Astrid. No já myslím, že jak okolo oběda třeba. Dlouhé obídek. Je čas na obídek. Přemýšlet by se nemělo s prázdnou hlavou. Žaludkem. To samé prakticky. Co jsi chtěla vidět, jak postupujeme? Ne, no, zajímalo by mě, jestli, když jste vevnitř, kde je pár lidí, tak jestli se jako snažíte někoho aktivně na něco ptát, máte tam hospodskýho, máte tam nějaký štamgasty, ale se tam nevidíte. Jasně. Jak moc nahlas se chceš zeptat na Larse asi? Normálně bych se zeptala. Hodně nahlas. Je to jeho Lars? No. V tom případě. Kde je Lars? V tom případě. Ale jako na druhou stranu, hele, jako Astrid, já myslím, že nechává mluvení víc jako na tobě, že je to takový jako, jo, že přesně jako se mi docela líbí, že ty jsi takovej ten jako... V tom případě. Přátelé, hledáme Larse, jak se jmenuje příjmením? Jmenuje se... Astrid, jak se jmenuje to příjmením? To si myslím, že nevíte možná. Ne. Já si myslím, že to nevíme, no. Počkej. Tak může jen mini flashback. Lars je dělníka, ne? Můžeme prostě se zeptat. Lars. Ne, tak dobře. Víme. Nebo můžeme se veš flashback. Já vím, hele. Lars Karlstedt. Oho, nice. Já to mám taky. Hustý. Přátelé, hledáme Larse Karlstedta. Neviděli jste ho někdo, prosím vás, pomozte nám. Buďte tak laskaví. Většina těch lidí se zase vrátí k tomu svýmu, jakože to odmávne s tím, ne? Vrátí se k tomu jídlu a pití a ten hostinský, co tam jako prostě uklízí nějaký, jak se říká, skleničce na pivo. Skleničky. Půl litr, děkuju. Korbely, to je to slovo, co jsem hodla. Tupláky. Ne, dobrý, to stačí na vole. Tak se na vás podívá. Larse? Ano. Já tady byl předevčírem, od té doby jsem ho neviděl. A nevíte, kam šel? Ne. Byl tady s takovým tím Nobel cápkem. Stefan. Nějakej. Stefan? Jo, ten tady prej chodí a ptá se lidi, jestli si může koupit jejich domy, nebo co. Já. No, já. Richtig. Já. No tak tady včera pili a pak šel někam. Někam pryč spoušli. Ne, Stefan šel a pak šel. Já nevím, tady bylo dost lidí. Rozumím. Na to si pivo. Ano. Pijete, otče? A. Špetku hříchu si každý můžeme dovolit. Nebo něco takového. Prosím. Není to hřích. To není hřích. To není hřích. A vy slečno si dáte taky, paní? Oficiální doktrína církve, ty vole. Slečno. Slečno dáte si taky? Dá. Jo. No tak jo. hele, já se toho piva nenapiju, já se tam učím do těch poznámek a přemýšlím. Já vypiju. Meta, řekl jsi nám o Stefanovi nebo neřek? Říkal jsem o tom. Jo, aha. Takže víme, že Stefan jako je spojený s tebou, to je dobře, takže se můžeme všichni sejít tam do mě, to je úžasný. se Stefanem, no tak to se nám to je strašně zajímavý, co se děje. Já něco mám pocit, že
něco se strašně důležitýho děje, ale zároveň mi uniká, co přesně. Vyšetřování není u konce. Je tam nějaká spojka. Každopádně myslím, že bychom měli další stopu za Thorem, protože ten se zná se Stefanem. Výborně. Byl nahráno na hradě, nebo někam zase zmizel? Poslední dobou furt někam mizí. Tak snad se objeví na hradě, aby jsme ho potkali. Já myslím, že to jste si klidně jako mohli říct. Hlavně víte, že to, že večer se tam máte sejít u něho. Tak se hezky naobědváme a potom na trávení, na procházku do lesa. To zní jako plán. Astrid, život si každý musí dělat pěkný sám. Tak já vezmu vůle, teda ťuknu a napiju se. OK. Takže, myslím, že se nacházíme, vteřinku, někde v brzkém odpoledni. Vy máte sraz večer, víte, že on tam pozve Leafa někdy na noc. Je ještě něco, co chcete ten den dělat? Měl jsem si promluvit s Oskarem. Prosím. Klidně potom v podvečer po cestě za Týrem, nebo někdy klidně si vyberte, kde se to stane. Oskar se podle mě během dne, on dělal nějaký takový jako pracovní pochůzky, navštívil jen tak zdvořilostně nějakýho tam šéfa policie, nějakýho soudce, takovýhle lidi, prostě, který mají nebo nemají nějaký vliv v tom, jak se tady dělají věci, ale pak se vrátí zpátky na hrad. No, já jsem si zrovna říkal, bych ho naštívil tebe v kanceláři. Nebo, jasně, klidně. Máš sekretářku? Jo, asi jo. No, ale tak tam nemůžete jenom tak vtrhnout, to nejde. Ne, bude to momentíš. Ne, pak to nejde, to nemůžete. Tlačím s tou bohromnou knihou. Ne, prosím vás. On mě zná, je to a pořád, ne, je to můj přítel. Oskar, co se děje za bordel? Já se omlouvám, ono nešlo zastavit. A co tu děláš, Fel? To je v pořádku, to je můj kolega, ano. Dobře, že tak. S tou bohromnou knihu přijdu, mrsknutí takhle na stůl a řeknu... Tak já vás nebudu rušit. Ano, prosím, dáme si dvě kávy, ale teď až za chvíli. Ano, děkuju, tak cože? Tohle jsem přečet. To je něco, co teď dělám. Jak to jako přečet? Já čtu, Oskare. Já čtu, podívej. Takže... Ty ještě to neumíš tak dobře, ne? Abys tohle takhle rychle přečet, nebo cože? Jsem rychlej učedník. Takže, Oskare, podívej. Ten problém s tou tvojí lešovičkou, to je moje pracovní teorie, děkuji, Astrid. S kýmže, cože? S Idou. Fajn, ten problém. Dobře, ano, problém, ano. Mám teorii, ale budu potřebovat, abys ke mně byl pro jednou upřímný, Oskar. Já jsem upřímný vždycky, já nikdy nelžu. To je every politik ever. Pořádku. Felix nasadí takový ten pronikavý pohled, který nasazuje, když potřebuje přečíst lidi a udělat jim jak jsme tomu říkali, čtení za studena a odhadovat ty tendence a mimický záškuby a říká, tak jo, Oskare, jaký je tvůj vztah s Idou von Engestrem? Engestrem. Podívej se, já, jak říkám, já nechci lhát, takže ti řeknu, že jsem jí poznal jako ženu svého dobrého přítele a kolegy Gustava von Engestrem. Tak jsem... To je pravda. Jo. A ty mi vlastně odpovídáš na celou otázku. Zpřátelili jsme se, měli jsme toho hodně společného, a tak jsme... Se svým přítelem nebo s jeho ženou? S jeho ženou, protože víš, byli jsme několikrát... Jako nad rámec vašeho přítele. Jejího manžela, tvého přítele. Na jaký rámec, prosím tě, je to úplně jednoduché, prostě jsme s Vilmou občas byli na zdvořilostní návštěvě a všiml jsem si, že ze všech těch lidí kolem stolu je nejsnazší pro mě a nejvíce obohacující si povídat s Idou, protože Ida je, ona je prudce inteligentní a má vhled do věcí, jakému bys vůbec nevěřil a vyzná se v tom a je... Prostě jsme se rozuměli. A... Jsi zajímavé, jestli... No? O čem si říkám, jestli bohatý lidi šukají?
víš, nebo jestli děláte děti tak, že opravdu sedáte na čajových dýcháncích a přečítáte si navzájem poezii, nebo o tom jenom prostě neumíte mluvit. Já se ohrazuji, Felixi, proti tvému slovníku, to za prvé. Za druhé... No, naučil jsem se číst víceméně včera. Za druhé, umíme dělat tyhle věci a chápu tvoji implikaci, chápu to, kam se snaží dostat svoji ironizací celého tohohle problému a ten tón se mi nezamlouvá, Felixi, aby bylo jasno. To bych chtěl uvést do zápisu, kdyby... Zápis? Ne, žádný zápis nebude, zůstaňte tam, prosím vás. Ale tu děkujeme pěkně, kávečku, děkujeme pěkně. Jo, tady máte kávu. Tak, dobře, k něčemu takovému možná mohlo dojít, ano. Jak je to dlouho, co jsi mi vzal? Ani ne rok. Jak je to dlouho, co Angestrem začal s tou svojí, se vším tím svým, tou expanzí, víš, ty nový ubytovny, nový železárny, všechno tohle. Tak je to velký podnikatel, vždycky byl jeho zájem rozšiřovat svoje portfolio. Jasně, ale teďkon tady chodí poupsali lidi a skupují od týrů domy a tak. To se děje dlouho? Tak je pravda, že tak sám si ho viděl, ne? Tak je to člověk, který je zdrcený z toho, co se stalo. Myslíš si, že Ida je mrtvá a my mu jenom těžko můžeme vysvětlit, že není, že? Když bych řekl, že mi to tvrdíš ty, tak by mě vyhodil ze dveří, protože jsi to viděl v kouli. Takže chápu, možná že... Možná bych nepoznamenal, že se mi nelíbí, zvednu takhle ty svoje rozbitý nechte a řeknu, nelíbí se mi tvoje ironizace tohoto tématu. Jaká ironizace? Já jsem to řekl, jak to je, ale důležité je, že zkrátka dobře, chápu, že v poslední době věnuje svoji energii jiným věcem, než kdysi věnoval rodinnému životu, protože tak už tu rodinu nemá, že jo, takže... Ok, jasně. Poslední otázka. No. Jak ty si k tomu přišel, jak ty to víš, byl jsi u toho, když zmizela, jak víš, že to byla tahle žena s tou kůrou, ta lešovička? Lešovička. To slovo, to, pak mi ještě musíš vysvětlit, co jsi to vlastně našel a objevil a to, ale já to vím úplně jednoduše, protože já jsem byl u toho, no, já jsem to... Aha, takže vy jste si šli přednášet básně někam do lesa. A jak se to pro vás stane? Chci říct, to si nebránil, nebo... Tohle se nesnáším. Nešlo nic dělat, dobře? Okay. Prostě spolu odešli. Takže šla dobrovolně. Řekla, ta by to promluvila? Vypadala rozezleně, nebo jak to působilo? Působilo to jako únos, jako trest za to, že Engestrom nechává kácet lesy v okolí Upsaly, nebo to vypadalo spíš jako soucit? Je to jako sen, Felixi, je to jako noční můra, na kterou si pamatuju od několik let později, jako nějaká hrůza z dětství, rozumíš? Já jsem... Předtím, než se tohle stalo, tak já jsem nic neviděl. Rozumíš? Jo, jasně. A ten moment toho probuzení, ten moment toho, kdy se odkryl ten závoj, kdy se rozevřela opona, tak je pro mě prostě těžký nad tím přemýšlet jako nad něčím, co se skutečně stalo, protože to působí jako něco z jiného života. Promiň, Oskare, chápu. Pamatuješ si to místo? Jo. Byl jsi na něm? Potom někdy? Hodněkrát. Mnohokrát. Okay. Ale vyřešíme dneska tu věc s tím Leafem. Musíme neudělat žádnou pitomost mimochodem, jo? Když už jsme v tom. Podívej, chápu, že tvůj život je teď tak trochu jako
Jo, ale půjdeme za Leafem, vyřešíme to s chladnou hlavou a potom zkusíme nějakým způsobem kontaktovat tu lešovičku a zjistit, co přesně s tvou milou Idou udělala. Protože, jak já to vidím, jsou dvě šance. Nebo jsou dvě možnosti. Jsou dvě věci, které se mohly stát. Buď to si ji vzali jako nějaký trest, jako rukojmí. Říká, že od té doby Engestrom s tou expanzí ustal? Nebo naopak zesílil? Připadá ti, že ustává? OK, jasně. Jasně, dobře, fajn. Takže od té doby se nemá rodinný život, od té to naopak horší. Což znamená, že kdyby lešovičkám doopravdy šlo o to, aby nějakým způsobem sabotovali jeho průmysl, tak tím jsme dosáhli přesného opaku a od té doby nevíme o žádných dalších zásazích, hledat, že bych se ještě možná třeba podíval do archivu novin nebo něco takového. A nebo, a to mě trochu bolí říct, Oskare, ale šla jedna naprosto dobrovolně. Ne, to by neudělala. já tě proč? Nevím, Oskare, ale víš, většina ženských, se kterými mluvím v seanci, většina z nich je většinou docela ráda, že se dostala aspoň od svých manželů. Ty ji neznáš, Felixi. Já ji znám okay. A říkám ti, že by to neudělala. A zapomínáš na spoustu dalších možností. Třeba je v tom prostě touha těch lešoviček, o kterých mluvíš. Třeba se jim Ida líbila, já bych se jim nedivil. A vzali si ji, aby jim tančila příměsíčku, nebo co já vím. Může to být jakkoliv. A tyhle ty teorie ničemu nepomáhají. Máš rech, víme toho málo. Držme jednu věc po druhý, takže nejdřív Leaf, potom lešovečky, fajn? Chtěl bych dodat, že tón konverzace, který dneska večer bude nás provázet, záleží hodně na panu Leafovi, ne na mě, aby bylo jasné. Jo, tak doufejme, že přijde v dobrý náladě. Ok, vezmu svoji knížku, dosuknu to kafe a prostě jenom zkusme zbytečně to všechno ještě dneska neposrat, ok? Mm-hmm. Tak beru knížku a mířím zpátky na hrad. Dobře. Někdo je spokojený. Já jsem hrozně šťastná. My jsme měli hezký odpoledne. To přijde taky pěkný. Turistický. Postupně se teda sejdete u Týra doma. Klidně můžeme na hradě předtím. Jo, tak jo. Jestli to je jako... Takže nějaký plán. Jo. Jaký je plán? Přátelé. Já jsem moc rád, že se všichni chcete dneska vydat se mnou na tuhle schůzku. Říkám, samozřejmě nepotřebuji vám tam jaksi průvod, úplně bych se stačil tady s pánem domů, ale chápu, jste zvědaví, je to ostatní věc, která se týká celé naší společnosti, protože přiznejme se, že v dnešním světě je financování potřeba i pro tajnou společnost, možná právě pro ní. A každopádně bych byl rád, aby bylo jasno, že tohle je skutečně moje iniciativa a že mluvit s panem Leafem budu já a že ultimáta případná mu budu dávat já a byl bych nerad, kdybyste, řekněme, podrývali mou momentální autoritu tím, že byste mi třeba před ním nějak odporovali nebo něco takového. Můžu se na vás spolehnout, že budeme táhnout za jeden pro vás. Oskare, co máš v plánu mu říkat, že máš tenhle ten proslov před náma? Já ho chci jenom přesvědčit, že je v zájmu nás všech, aby jeho vyšetřování a aby jeho machinace a aby to, že tady posílá nějaké vloupačky do našeho hradu, tak aby to ustalo, že je to dobré pro nás, pro něj, pro Švédsko, pro vše. A proč nám musíš říkat, že bychom ti mohli odporovat? Protože možná budu muset dojít k ostřejším slovům a k ostřejším činům a byl bych rád, abyste věděli, že mám všechno vždycky pod kontrolou, že Oskar Helvetius vždycky ví, co dělá a nestrácí kontrolu nad svými činy. Dobrá? Oskar, máš moji ruku vždycky. Výborně, Týre, děkuju. Snad všichni víte, že jsem dobrý a čestný člověk, ne? A že bys nikdy nedovolil, aby komukoliv bylo zbytečně ublíženo. Přesně tak. Proto ostatně jsem tady a proto dělám v životě to, co dělám.
Můžu mít dva dotazy? No. Proč je to u mě doma? No tak je pravda, že to byla taková momentální úvaha, ale víš, že jsem se zamyslel nad tím, kam bychom mohli pana Leafa nalákat, aby mu nebylo divné, že vlastně se tam má scházet s panem Larsem. A teď na hradě by to být nemohlo, u mě doma ani v kanceláři asi také ne. A tak mě napadlo, kdo z nás ještě vlastní nějakou nemovitost v Uppsale, o které pan Leaf nejspíš neví, že je spojená s mou osobou. No pochopitelně Týr. Tak jsem řekl, že to bude doma. A on se tam má setkat s Larsem. On se tam má, on si myslí, že se setká s Larsem, ovšem setká se místo toho s Oskarem. Jo. A druhá věc, četl jsem... Jsme pátrali, co budou po Larsovi a on s ním byl sraz dneska? No, ale, ne, já, ale hlavně právě on s ním není, víš, to je zase překvapka pro mě, protože já jsem myslela, má smysl tam jít, protože tam bude a on tam nebude. Aha, dobrý, no. Ale Leaf nám možná řekne, kde je, protože Leaf se spolupracuje. Ale je fakt, že mě teda teprve teďkon vlastně došlo, že jasně, že to byl Lars, kdo jsem vloupal a fakt, že zmizel je už teda pár dní k nedostižení, bude pravděpodobně v následku. To byl Lars, kdo se vloupal? Že? To jste real, real RPG. Možná je taky, jako bych tady klidně jako propál, že zatímco první čtyři epizody byly odehrány ve velice rychlém sledu, tak tentokrát byla pauza, je to trochu znát. A řekli jsme mu, my jsme mu řekli, že má někam vypadnout tomu Larsovi. Ne, vy jste Larsovi řekli, ať už se k vám nesnaží ho vloupat. Prosím. Pokárali jste ho, ať se za sebe stydí. A řekli jste mu, že teda jako jestli to chce něčím vynahradit vám, takže vám má... Že si má domluvit se s Leafem, který proběhne u Týra doma, ale pak tam má nepřijít. Což mimochodem, jestli Lars teďko není k dosažení, tak bych se o to víc bál, jak moc jako je Leafovi nebo komukoliv jinému dopředu jasný, co se semela, že jo? Mm-hmm. Takže, no, ale to už je jedno. Jo, a druhá otázka, která je trošku mimo téma. Já jsem četl v jedné knížce o nějaký kytce, kterou bych potřeboval najít a potřeboval bych vědět, jestli náhodou nevíte, co to je za kytku a kde ji najdu. O čem to sakra mluvíš, ty? Jaká kytka? Jmenuje se to Passion Flower. Cože? A já tomu moc nerozumím. Ty květina vášně. Ty se zdal na květinářství, no botaniku, ne, nebo děláš herbář, nebo... Ne, jenom jsem si prostě četl nějaký knížky a říkal jsem si, že tady to byla kytka, která by se mi třeba mohla líbit. Podívej se, Týry, my jsme tady k sebe všichni naprosto upřímní, takže by mě zajímalo, co za tím stojí. Tady si přece můžeme věřit, ne? Hlavně, proč má prioritu? Teď tady řešíme úplně jiný věci, proč má prioritu tvoje kytka? Ne, já si, proto jsem říkal, že to nemá nic společného. Týry, dobře. Nejprve dnešní potenciálně smrtící, ne. Proč smrtící? To je diskuze, Felixi. No tak. Jo, dobře, ale jestli je Lars pohřešovaný, tak začíná mít pochyby o tom, jak moc bude druhá strana ochotná diskutovat. Nejdřív dnešní setkání, potom vaše výkytky, dobře? Okay. Jak moc času ty stráví, jakoby tráví obecně aktivním hledáním tohodle třeba v zásobách společnosti, protože vy máte nějaký věci, jako. Myslím, že jako až jako teďka to začalo řešit víc. Co kdybys mi hodil? Protože mně se líbí ten nápad a vím, k čemu směřuješ. Já bych jenom chtěl teda, jestli jdeš někam něco hledat, jestli vidím, že to je, ale já bych řekl, že spíš tady to bylo třeba předtím, nebo po případě, pokud teďka vyrážíme, tak já se jdu jako skočit jenom podívat do zásob, jestli tam něco náhodou není. No prostě v každém případě, jakože potom, co všichni třeba se sbírají a odcházejí, tak jako... jestli tě něco trápí... Tvoje tajemství u mě bude v bezpečí. Podívej, otče, mě vždycky něco bude trápit. Zemřela mi rodina a to mě nikdy nepřestane trápit. A myslím, že zrovna ty, jakožto otec, který slýchá hrozný věci, tak bych očekával, že to pochopí, že to není něco, z čeho se můžeme tak vymluvit a nechat to bejt. Ale snad jsou v nebi. Snad už jim je líp, ne? Jak to můžu vědět?
jsou v nebi? Já jsem tam nebyl, já to nevím. Přijde mi, že podezřele a zvláštně mizíš do svého domu a jen jsem chtěl vědět, jestli ti nepomůže a neuleví si o tom promluvit. To je vše. Podezřele a zvláštně, já jsem tam bydlel. Je to můj domov, byl to můj domov posledních 40 let. Já si chci nějaký observation nebo tak něco, já si chci vydolovat prostě, co můžu. Je to observation versus manipulace, jestli chceš nějakým způsobem... Já nelžu. Dobře, tak já si zeptám na jednu otázku. Jako, Jak zemřela tvoje rodina? Už jsem vám to říkal. Roztrhali havrani? Dva jsem havrana. Noční havran, noční krkavec, Bůh ví. A jak se to stalo? Jak jsi na to přišel? Viděl jsi to? Proč se tady na to zrovna teďka ptáš? Není to jedno? Nemáme teďka důležitější věci na práci? Protože tam dnes večer jdeme a chtěl jsem vědět, jestli pro tebe bude v pořádku a bychom všichni překročili. Byl jsem tam dneska ráno. Byl jsem tam předevčírem. Když tam budeme dneska večer, mi to jedno. Dobře. Možná si hodím zrovna, já si hodím manipulaci. Aj. Dvě kostky? Nic. Nula. Raz, dva, tři, čtyři. Tak. To je moje specialita. A mám tam jeden úspěch. Rozhodně to Thorovi není jedno. Rozhodně si nemyslí, že to má všechno pod kontrolou. A je pravděpodobný, že tam bude mnohem citlivější na jakýkoliv téma okolo tohohle z toho, že ho to může jako dost vyvést z míry a může se jako třeba přestat kontrolovat úplně. Pary, jestli by ti to bylo nepříjemné, aby se tohle odehrávalo u tebe doma? Ne, říkám, byl jsem tam dneska ráno, byl jsem včera, předevčírem. Pojďme to udělat. Je to ten plán a už to tak je. Dobře, ale kdybys si chtěl ulevit? Ano? Jsem tady pro tebe. Jasně, děkuju. Můžu jít? Já tě nedržím. Chceš šanci, promiň, ještě jenom to dořešíme, šanci zapomenu. Chceš šanci najít tu kytku? Jo. Tak se hoď asi na investigation, jak řekla. Jako jestli, kdyby ses tomu věnoval dlouhodobě, tak to asi není problém, ale ty vole. Co umíš dělat? Počkej, máš psa? Nemůžeš používat psa na investigation náhodou? Není pes náhodou plus 3 na investigation? Určitě je. Počkej, já se chci podívat, já si myslím, že totiž je, ale protože je to pes. Hledaj kytku. Psi můžou dělat. Jasně, no, když to vyčmuchá, to je jasný. Čmuchá kytku. Hugi má první záběr v své nové podobě. Ano, prosím. Poslední iterace. Se vyvíjet Pokémon. Jeho pes. Equipment. Já si to ještě zčeknu pro jistotu, ale já si myslím, že jo. A hunting dog je, že jo? Hugi, najdi kytku, prosím. Víte, co by bylo hrozně super, kdyby měli seřazený věci podle abecedy v těch tabulkách? Nemají. Je to plus 3 na investigation. Tohle není recenze, mimochodem. Plus 3 na investigation, že mám 5? Ano, to musíš hodit. Je tam jedna, je tam jeden úspěch. Prosím, máš kytku, sušenou, můžeš si s ní dělat, co chceš? A oni prej. No, nebudeme řešit to. Já si tu kytku vezmu. Thor vytáhne tu Bibli a vloží tu kytku na jinou stránku, než ty tři peříčka. Okay. Na jinou stránku? Na jinou stránku. A, ale dá to k sobě. A dá to do taštičky. Okay. Co dělá herpář? Je to krásné. Co pak chtěla? Já si chci popovídat s Oskarem ještě, protože jako vzhledem k tomu, že to je takový spicy téma, jako ty železárny a tak vlastně se to všechno motá dohromady, tak jenom... mě totiž, Oskare, když se podívám do těch poznámek,
Já bych se strašně ráda podívala ke Gustavovi domů, jestli totiž ty houby má i u sebe. Protože tohle všechno má, jako když se na to podíváme, všechno, co jsme tady dneska slyšeli, jak jsme se o tom bavili, tak všechno vypadá, že má spojení. A já teda nevím úplně přesně, co vy dva jste dneska řešili, ale minimálně, protože předpokládám, že to jste nám se neřekl, že jo. Asi jsme to úplně naplno nevybalili, no. Já si to nechal pro sebe. Ale my jsme vám určitě řekli to naše, protože tam jako není co jako to tajit. Ale tohleto, mně prostě přijde, že mi něco uniká, nějaká důležitá informace. A právě mě zajímá, protože všechno mi přijde, že směřuje k postavě Gustava von Engeström. Jo. A máme tady houbičky, které jsou fakt podivný, byť zas tak podivně nevypadají. Něco se stalo před 2 týdnama, který to přerušilo. Zároveň to vypadá, není to otázka... Co přerušilo? Pardon, omlouvám se, tam se ten růst houbiček před 2 týdny ustal. Ty super, houby děkuji, už děkuji, nejsou aktivní. Aha, super. No to nevíme, že to bylo před 2 týdnama, ale jakoby očekáváme. To bylo z těch experimentů, ne? Asi to dobře nemáte termín 2 týdny, ten byl k něčemu jinému, ale je to zhruba... K Brorovi. Bror zmínil, že já tady mám neaktivní 2 týdny, hele. Houby jsou pro... To jste řekli, to jsem vám nepotvrdil. To zmizelo prostě... Ok, takže ano, jsou neaktivní, tak dobře. Tak já se tohle škrtnu. Každopádně, něco se stalo. máme tady Larse. Lars je spojený se Stefanem. Stefan je spojený s Thorem. Stefan zároveň vede zpátky ke Gustavovi. Tohle je všechno jeden spletenec, který, když se podívám nahoře na té pyramidě, je Gustav. Jak říkám, kdybychom se podívali k němu domů a mohli bychom mu trošku oškrábat stěny, abychom zjistili, jestli čirou náhodou ty houbičky tam nejsou. Je to informace, která by byla dobrá, ale není zásadní. Ale zároveň by se možná hodila. Ale tohle je záležitost, která rozhodně by se měla týkat i naší společnosti. Všechno je to propojené. Co nám můžeš říct? Já chápu, kam tím míříš, Astrid. Chápu, že by... Já ti můžu říct, že Gustava znám dlouho a není to špatný člověk. Je to člověk, kterému jde o to, aby se lidi měli dobře. A souhlasím ve spoustě politických a i ideologických názorů. Jsme kolegové. A zároveň ale je to někdo... Rozumíš, nade mnou, je to jeden z nejvýznamnějších mužů u psali, jak nemůžu napochodovat a seškrávávat mu věci ze zdi. Já... No ale mohl bys ho třeba pozvat na oběd? Nebo... Mohl bych ho pozvat na oběd, třeba by přijal, možná bych dokonce mohl... Nechoval se Gustav poslední dobou nějak divně, když jste se viděli? Choval se jako člověk, který je... zdrcený tím, co se stalo. Choval se jako člověk, kterému myšlenky létají všude jinde, než v přítomnosti, než v tom... Zdrcený čím, co se stalo? Jeho... Tvoje kariéra, nebo... Přišel na... Astrid. Přišel o svoji manželku. Jeho manželka... Teď nedávno? Nebylo to zhruba tak 3 týdny zpátky třeba? Ne, nebylo to 3 týdny zpátky. Je to už delší dobu. Uh-huh. Je to velká tragédie. Jak se jmenovala manželka? Ida. Mm-hmm. Ida von Engeström. Mm-hmm. A co se stalo přesně? Astrid, záleží na tom opravdu. Prostě je pryč z jeho života. Byla to... No, protože to může být spojení. To je zajímavý, že o tom zrovna mluvíš, Oskare, protože... Krátka, dobře jí... se natáhne k hodinám, který tady máme, a začne posouvat ručičky tak, aby jsme museli jít. A řekne, a... Neměl jsi už vyrazit možná? Vidíš, prostě zkrátka, měl jí moc rád, hodně ho to zasáhlo, možná, že ona byla ta, která zadržovala nějaké jeho ošklivější impulzy, co já vím, ona působila na lidi kolem sebe blahodárným způsobem, byla... Blahodárným způsobem. Dobře, a zemřela teda, jakým způsobem zemřela? A kolik jí bylo let? Byla to nějaká nemoc? Nechám to hodně nebejt. To je super. Prostě ty podtexty. Plus, just tell me. Zmizela beze stopy. Okay.
nikdo neví, co se s ní stalo. Mm-hmm. A jak je to dlouho teda, rok? Zhruba. Mm-hmm. Kolik jí bylo let? Měla děti? Ne, děti nemají, ale jako mě. Jsme přibližně stejně staří. Oni o pár let mladší. Takže jako já. Takže jako ty. Dobře. Musíme tohleto téma ještě dál řešit? Nemusíme, že? Ne, já se třeba optám, jestli... Třeba bych tě mohl pozvat já na návštěvu k němu a prezentovat ti jako novou, nevím, něco. Hele, vymyslel si... Škrabačku zdí. Cože? Novou škrabačku zdí, můžeš ji prezentovat jako novou škrabačku zdí. Nebo pardon. Prostě jako lékařku, která má velkou zásluhu na něčem, co já vím, a pak můžu jít na záchod a něco oškrábat. I mi to jedno. Astrid, vymysli si, co chceš. Já souhlasím, že Gustava klidně můžeš vyšetřovat, jestli chceš. Tohle jsou důležité informace, to je výzkum. Já. Který je zjevně spojený tady s Vesen. Otče. Ano. Vy mě v tom snad podpoříte. Všechno spolu souvisí. Já to chápu, vymysli si, co chceš, co po mně chceš, a já to zařídím nebo nezařídím, to je všechno. Já prostě teď nemám kapacitu přemýšlet nad škrabáním hub ze zdí, to je všechno. Pojďme vyřešit toho lífa. Konečně. Ano, ano, ano. Pojďme urychleně projít do tvýho domu. Ano, já bych to zavřel. Jednu jedinou věc, a po cestě tedy. Kdyby jsem mohl přitočit k Oskarovi, že mi došlo, že jsem se nezatral ještě na jednu důležitou věc. A spal si s ním. Jak to měla ráda. A nebo i klidně v rámci flashbacku, ale je to ještě... Vyřiďte si to. Mám ještě jednu poslední otázku. Proč jsi s ní chtěl mluvit? No. Chtěl jsem jistotu. A kdybych jí měl, tak bych jí ještě nějaké věci rád řekl, zdůraznil. Tak proto. Poplácám ho po rameni. Najdem, OK? Tak dobře. Ale až jí najdem, připrav se na to, že to pravděpodobně víc problémů přidá, než vyřeší, jo? Na to mi nezáleží. And the plot thickens. Tak ještě chtěla vědět, jestli u toho Gustav, jako jestli Gustav ví, že ty jsi u toho byl, ale... Ale to chci vidět já. No, já si každopádně myslím, že o tom neví teda, ale jako kdo ví. Takže, jsme u Týra doma. Jste někde, jakože svítíte? Jste někde schovaný. Já jdu zkoumat zdi. Jsou tam houbičky? Já asi všechny uvedu do toho obejváku, kde je to jedno křeslo. Byli jste tady už někdy předtím? Nebo je tohle poprvé? Poprvé. A ve chvíli, kdy vcházíme teda, tak jako přistoupím, které se tam se... Jsi v pořádku? Jsou tam furt ty krvavý flaky na té podloze? Fuh, ty vole. K ním přijdu a pošeptám. Zametenu. Velmi potichu. Čistě pro diváku. Hugi si vyskočí na to křeslo a lehne si tam. A tak jako svěsí hlavu a skoro jako kdyby zíral do těch krvavých fleků na podlaze. Yep. Řídíme to rychle, jo? To křeslo bude potřebovat? Kdo? Tvůj pejsek. Jak to myslíš? Že mě bolí kolena. Rád bych si posadil, to je všechno. Tak to se rozhlídne a dojde k té straně, kde je všechen ten nábytek takhle jako nasunutý. Nebo jakoby on tam nasunutý. A pozbírá tam nějaký zbytky nějakých židlí, možná
najde třeba dvě židle, která jedna má třeba rozbitý úplně to, ty záda. Vždycky to, jak máš ty záda, ty židle, tak prostě tam máš ty stopy po těch drápech, že jo? Spíš než aby to bylo jako rozmlácený, tak je to prostě roztrhaný. Takhle tak jako veme ty dvě židle, jako je posadí vedle sebe. Děkuju. Oskar se posadí a říká, Tyre, až Leaf vejde dovnitř, mohl bys se postavit mezi něj a dveře? Děkuji. Tak jo. Kam se postavíme my? Já se postavím někam do kouta, přesně se tam škrábu zdi a jako píšu si poznámky. Jo, vlastně. Mohl bych se takhle koukat z okna a potom se otočit. Nějak ti pomoct toho hanebného člověka nějak postrašit nebo nějak mu vynadat nebo... Ne, dohodneme se jako dospělí lidé, je to v pořádku. Mohu ti přitakávat. Výborně, otče. Jestli mi bude přitakávat takový moudrý muž víry, jako jste vy, tak jsem si jistý, že to Leafa jistě obměkčí. Můžeš se mnou počítat. Skvěle. Tak jo? Tak jo. V tom případě čekáte, dokud se nesetmí, pak možná ještě hodinu, dvě. Slyšíte být zvony katedrály, který hlásí na to, že je na čase jít domů a jít spát pro všechny počestné lidi. A pak to trvá třeba ještě hodinku, než se ozve zaklapání na dveře. Thor tam dojde a tak ho trošku otevře. Je tam tma vevnitř? V tom případě možná nepozná, že je to Thor, že to není Leaf. Ale že to není Leaf, že to není Lars. A podívá se, proč se přesně scházíme. A teď si tak zvedne tu osernu. Jo, tak. To asi ne, že? Prosím vás, přestaňte na mě sahat, tohle nemůžete jenom tak prostě. Ticho. To je... Jdeme jak dovnitř. To jak dovnitř? No, vtáhneš ho dovnitř. Jo, zavřu ty dveře a tak jako postrčím do té místnosti. No tak člověče, prosím vás, co tady děláte? Co... Pane Leafe! Ještě než začneme to scénu, můžu se podívat zvenka z oknu, jestli přišel sám? Jo, jasně, přišel sám. Výborně. Já vás rád opět vidím. Aha. No dobře, tak jste mě dostali, gratuluji. Co po mně budete chtít? Já bych vás jenom napřed upozornil, že že my tady nikdo nejsme. Že zrovna teď probíhá schůze naší společnosti na hradě. A vaší legitimní společnosti, která pomáhá švédskému venkovu. Ano, ano, radši právě. Radši bych mlčel a poslouchal. No, důležité, děkuju, Tyre. Důležité je, že vlastně samozřejmě si to můžeme všichni navzájem posvědčit, takže nějaké vaše případné obvinění by k ničemu nevedlo. Ale důležité pro nás je, že my jsme chytili toho vašeho špicla. To je důležité. Nevím, o čem mluvíte. No tak, pane Leafe, buďme k sobě upřímní. Tak jako jsme k sobě dosud upřímní, tak docela nebyli. Vy jste poslal Larse, a nejspíš ještě nějaké další chudé dělníky, aby za nějakou finanční sumu prohledali naše pracoviště a aby vám donesli nějaké kompromitující materiály. To je fakt. Na tom se snad shodneme. Možná. No a mě teď jde o to, že vlastně, rozumíte, já jsem poměrně významně postavený muž, já se znám s různými lidmi, kteří... Já vím o všech lidech, se kterými se znáte, to se nemusíte vůbec bát. Ano, ano, takže asi taky víte, že pokud bych se rozhodl vás obvinit z organizace tady toho trestného činu, vloupání, a pokud bych se rozhodl tuto věc hnát k soudu, tak by to pro vás pravděpodobně neskončilo úplně nejlépe. Což já to pochopitelně dělat nehodlám, protože jistě se všichni shodneme, že pokud by měl za zločin někdo pikat, tak ten, kdo ho skutečně zorganizoval, že ano. Protože já nehodlám hrát Larse k odpovědnosti. Larse je jenom figurka. A to jste i vy, ne, Leafe? Figurka. No, jde mi o to, že pro někoho pracujete. Ano, pracuji pro místní noviny.
Jde mi o to, že ty peníze, které rozdáváte, nejdou za vaší vlastní kapsy. Víte, že jdou? Jde mi o to, že to, co děláte, neděláte z přesvědčení, ale děláte to na popud někoho mocného. Jistě. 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 Takže jenom proto, že vy se snažíte vždycky hrabat jenom pro sebe. Proto všichni ostatní musí dělat to stejné, že? Proto jsou všichni ostatní neupřímní. Nikdo nemá ve skutečnosti na srdci skutečné dobro švédského lidu, že? Možná byste měl přestat soudit lidi podle sebe, víte? Takže vy mi vážně chcete tvrdit, můj příteli, že nejste napojený například na Gustava von Engeström. Jste se zbláznil. Vy to myslíte vážně? Jistě, že ne. Na von Engeströma. O tom nepíšu jenom z toho důvodu, že teď konečně dělá něco pro lidi. Po těch letech a letech vykořisťování. Takže skutečně idealista. Skutečně někdo, kdo to dělá s přesvědčením. Je tak těžké tomu uvěřit. Ne, ne, ostatně v tom jsme úplně stejní, pane Lífe. Já taky všechno, co dělám, dělám proto, abych pomohl lidem kolem sebe, abych pomohl Švédsku. To těmhle lidem kolem vás? Ti lidé, kteří jsou tady kolem mě, se obětují pro veřejnost. Úplně stejně jako já. Jistě. No to ale musí být hrozně těžké, pobírat dávky. Ale bravo, já opravdu, já jsem moc rád, že teď vím, že máte srdce na správném místě. Až to dotyklo, že finance. A že to děláte z dobrých důvodů. Vy berete lidem peníze, které by jinak šlo použít na pomoc těm, kteří to vážně potřebují. A vy mi chcete říkat, že jsme v tomhle stejní. Jste se zbláznil. Takže chápu to správně, že vám nestačí moje slovo jakožto švédského gentlemana, moje upřímná přísaha, že všechno, co dělám... Víte, kam se to slovo můžete strčit? Tón. Všechno, co dělám, dělám proto, aby se švédský lid měl dobře a aby ho ochránil. Otče, zatímco pozoruješ tuhle debatu, která se začíná stáčet k tomu, že on ten člověk možná fakt ty věci myslí dobře, ale možná taky ne, možná lže, kdo ví. Cítíš, jak ti na předloktí pod kůží, jako by se tam něco hýbalo. Vidíš něco, co připomíná trošku hadí tělo, jako kdyby se tam něco plazilo. Ano. A slyšíš hlas, který už velmi dobře znáš. Jestli ono by nebylo lepší, kdyby to ten člověk měl šanci vážně pochopit, že? Příteli. No jistě, to by bylo určitě nejlepší. Chtěl bys, aby měl šanci to úplně pochopit? No jistě, to by měli mít šanci všichni. Skutečně. No jistě. Takže si to přeješ? Ano. Přeji si, aby pochopil. Dobře. Hodíš mi prosím tě D6, já bych chtěla vědět, jak rychle se to stane. Jedna. Perfekt. Hned. Kde jsme to skončili? No, u vyostřující se debaty, kde se Oscar nejdřív obhajuje, potom přijde k tomu, potom říká prostě: Lífe, předpokládám, že ani peníze si nevezmete, abyste nepsal ty nesmysly. Myslíte ty peníze, které kradete lidem, abyste potom mohli používat ve svůj vlastní prospěch? Ne, děkuji. Načež Oscar vstane. Usměje se. Vytasí meč. Jsi idealista. Přiloží ho Lífovi ke krku a říká: jestli teď zatlačím, příteli,
Tvoje tělo nikdy nikdo nenajde a všechny moje problémy budou pryč, rozumíš? Felix se napruží a snaží se odhadovat, jak moc blafuje. Chceš si na to něco hodit, nebo bys věděl? Můžeš si hodit observation? Můžeš určitě. Na to, jak moc blafuješ? Chceš si hodit manipulation? Jako snažím se rozhodně, ano, hodím si manipulation. To je za aha, dobře, to nebude tak jednoduchý asi. Já se taky hodím observation. Jo, no, tak já nemám nic. Já mám dva úspěchy. No, tak jsem asi úplně taky necítil. Felix se kouká na pružiny a říká si, mluvili jsme o tom, Oscar neudělá žádnou hloupost, jenom prostě, jenom blafuje, jenom se snaží vystrašit. Jak chce Oscar, by to působil, aby byl jako přesvědčivý, že se to fakt jako chystá udělat? No, jako on chce, aby bylo vidět, že je schopný to udělat. Mm-hmm. Že prostě teď je tady reálná možnost, že zabije Leafa a že prostě si ukončí a že prostě jako tyhle ten problém odstraní. Mm-hmm. Kdyby nebyla noc a venku nebyla tma, tak byste si možná všimli toho, že se hrozně rychle a hrozně nepřirozeně setmělo. Ale my pro vás nevidíme stromy. Ale ona je tma. Je noc. To znamená, možná, kdybyste si toho všimli, měli byste čas podívat se z okna a vypadalo by to, jako kdyby se k vám blížila černá vlna. Možná by to chvilku vypadalo jako dým. Možná byste místo viděli mávnutí křídel. Ale protože to nevidíte, tak toho prvního z nich si všimnete, až když to inkoustově černý ptačí tělo proletí zavřeným oknem, spadne na zem s střepy zabodanými a různě v tom těle. Jakože proletí oknem. Uh-huh. Rozstříští. Posadí se, zvedne se z té země, tak jako by se prostě otřepávala. Otevře. Podívá se na vás na všechny. Očima zůstane viset na Leafovi. Otevře zobák. A zařve. A je to skoro, jako kdyby křičeli lidi. Leaf na to nereaguje, protože ho nevidí. Nevidí ho do té chvíle, než proletí tou dírou v tom okně další. Drápy mu rozsekne paži a až v tu chvíli on se nejdřív zmateně podívá na tu ruku, nechápe, co se stalo a pak vidíte, jak se pohledem otočí přímo k tomu, co sedí na zemi a jako kdyby mu, a ten moment vy všichni znáte, protože každý z vás si prožil moment, kdy získal zrak. Až v tu chvíli ho vidí a jeho mozek se momentálně snaží pojmout všechny ty informace, to, že mu krvácí ruka, to, že tam je něco, co by nemělo existovat a to, že se jich tím oknem dovnitř začne valit mnohem, mnohem víc. Mě zajímalo, co děláte. Jsou to oni? Já myslím, že Oscar by chtěl, pokud to dokáže, Leafa odstrčit stranou a stoupnout si před něj, aby ho chránil. Já jsem pojďme chtěl skočit, ale víc o stranou, tak to bych možná udělal jako v tandemu, že ty ho zaštítíš a já ho strhnu a budu se s ním plazit pryč. Ke dveřím? Nebo ke skříni? No co někde? Nějaké skříň? Ale co, ne, to už jo, ten nábytek je všechen ale rozmlácený u stěn, jak jsme si řekli. Už dřív je tam křeslo, jasně. Na který momentálně sedí Hugi, už asi úplně ne. Hugi se skočí z toho křesla, jakmile prolítne ten první. A skočí na nejbližšího člověka, kdo je u něj. Což nevím teda, kdo z vás tam je, ale chce ho povalit na zem. Kohokoliv, kdo je nejblíž. Tak si hodíme, nebo? Já jsem pojď do toho křesna chtěl být já, ale zároveň teda jsem... To je úplně jedno, kdokoliv z vás může stát do křesla. Jo, hele, víte co, já jsem zbabilec, mám na to talent, konec no, konců, jo. Takže, no, jasně. Mhm. Okay, dobře, tak jo, ty si chráň toho Leafa, jo. A Hugi tě povalí na zem. Děkuju. Děkuju, Hugi. Hodíš mi ho sem?
Ty si tam na hlavu. Já to mám chtěl, co znamená, že máš Hugiho na sobě. Wow, wow. Imerze skvělá, tak jo, dobře. Tak jo, Hugi. To dáme. Já jsem vyděšená. Teď v podstatě jako úplně záleží, co si vybereš, jak mám být vyděšená. Můžu ti utíct, můžu zůstat. Ne, to je hrozně dobrý point. Já bych potřebovala, abyste mi hodili na fear 1. Fear 1, ne. Na to máme všichni bonus je, a je to krásný, ne? Myslím, že je maximum plus 3, já se ještě podívám, ale je krásný, že jste tam všichni spolu, takže konečně můžete doplno využít svého bonusu. Jak se to vlastně, sorry, já si teď nepamatuju. Buď empatie, to empatie nebo logika, čistá, vyber si. Jo. Ty k tomu máš nějaký bonus, otčem, pokud používáš svoji... Používám Bibli. A za každého kamaráda je to je plus 1, já se podívám, maximum je plus 3, vždycky jo. Na pomáhání a na všechno maximum plus 3. Takže každý máme plus 3. A základ logika nebo empatie. Já se hodím Tak já. Jeden úspěch vám stačí. Jeden úspěch stačí. Mám tak ho tam. Krásný. OK. Já mám taky. A teď si hodím na tu Bibli. Na tu Bibli. Já mám 5. 2 plus. Safe. Jo, já ho tam mám taky. Nice. Ty jo, profíci normálně. Co ty? No počkej, co ty? Já mám 2 plus 3 plus 1 za to, že jsem brave, takže jo. Doufám, že se mi to podaří. A není tam nic? Vůbec nic. To je tak strašně nehezky, ale... Ty můžeš to pushnout, kdybys chtěl. Já si chci. Tak si dej jednu condition, nějakou vyděšený. Já jsem very freaking angry. Jsem hodně naštvaný. Okay. Hell yeah. Protože tady nemají co dělat. Ale stejně mi to nepomůže. Tyjo. Tak si dej další condition. A mentální. Jsem hopeless. Mhm. OK. A co to pro tebe znamená? Pro tebe to znamená, že si kromě toho musíš ještě, jo, možná budeme, ne, nebudeme. A musíš si kromě toho vybrat ještě, jakým způsobem zareaguješ. Můžeš utíct, můžeš stuhnout, můžeš omdlít, nebo můžeš se utočit. Já utočím. Automaticky. Perfektní. Já myslím, že Thor takhle, hned tak prolítne ten první, tak už si šahá do kabátu pro Bibli. A když začnou prolítávat ostatní, tak místo toho vytáhne tu pušku a začne se s ním obohánět. Mhm. Co dělá otec? Slyší něco? Nějaký kamarád třeba mu nevolá nebo tak? Ne, ale ne. Vyhýbaj se ti. Vyhýbaj se. Jako bys tam nebyl. Jako bych tam nebyl. Very cool. A jediný, komu se vyhýbaj. Very cool. Jo. Jakoby když nemají pořád pevně fyzický těla, občas je to, jako kdyby vypadaly trošku jako olej, trošku jako dým. A okolo otce se to vždycky tak jako rozestupuje. Otec to interpretuje tím, že drží takhle tu Bible. Jo. Hoď mi prosím tě D6, aby jsme viděli, jak dlouho bude trvat to tvoje... 5. Ah. Okay. 5 kol musíš útočit. Jo. Pohodě. Zabije nás normálně. Hele, Astrid, když vidí tamhle otce, jak na něj nelítají a má vohyb, tak přeskočím k němu. A normálně jako se přitulím do té takové té zóny toho. Takže si něj začne něco seškrabávat, nebo tak ještě. OK. Co Oskar? Stojí pořád? Oskar stojí s mečem před stuhlým lífem a má trochu děs v očích a jeho postoj není úplně ideální, ale je odhodlaný, pokud na to přijde, jebnout ptáka čepelí. Tak otec volá, ke mně moje děti! Ke mně! A víte, co je geniální moment pro to dělat teď? Dáme si iniciativu, co vy na to? Jo! Naše první iniciativa. Pátá epizoda nebo první do kombatu. To ano. Budeme krásný. To dělat tak, že si hodíme D66 a vyšší číslo jde první. Jo? Mm-hmm. OK. Takže jako macháček. To ano. 12. Já musím zjistit, kolik toho házím já. Tak počkej, 12 asi máš macháčka. 21. To je macháček. Počkej, D66? Ale vyšší číslo první. Vyšší číslo jde první. Ne, sorry, já jsem vám to řekla špatně. Vyšší číslo jde první v iniciativě, jakože čím vyšší číslo máte, tím... Jo, takhle. Čím vyšší číslo není sorry, macháček. Sorry, ne. Já mám 65. Dobrý. Jo, já mám 2. Lol, já mám 66. What? Hustý. Tak moment, já se to budu stopsat. Číslo.
Tohle doslova satanovo. Takže. Všichni tady umřeme! Já si musím hodit. Já si házím dvakrát, abyste věděli. Chudáci z vesnice. Jo, já ještě jen takovou jako poznámku, jo. Hrozně nechci být ten právník, ale já mám takovou tendenci k jeho upozornit, že jeho puška se nedá používat na dlouhou vzdálenost. Já vím, to byl spíš flavor, já myslím, že on by stejně popadl. Ale můžeš s ním mlátit. On by přesně, jakoby použijí jako ký, to je fér. Jo, takže mi řekněte, kdo má někdo 60 něco? Já mám 66. Znamená, že Oscar je první. A teď má 60. Ten s Blackem má 65. 65? Tak to je krásný. Smart boys. Přesně. Nějaká 50 něco? 51. 51, nádhera. 51 je... 51. Yes. 50 něco ještě? 40 něco? Ano, to jsem 43. Já mám taky 43. Tak si hodíme ještě jednou. Dva? Pět. Dobře, takže to jde. Krkavci... Astrid, krkavci... A Felix. A Felix? Na 12 se solidní. Macháček. Ale... Ne, tak jako... Dobře, říkám, že Felix ideálně by se kombatu toho dostal vůbec neměl účastnit, takže pozice pod Hugím na misionáře je za ní naprosto ideální. Žádná urážka. Žádná urážka. Mě je 66 let, a, ale mám speciální talent, se kterým můžu mlátit knihou, jako, nebo knihou mlátit vajce za jeden atak, nebo tak něco. To je pravda. Výborný, Renata. Výborně. Tak jo, Oskarem. Máš příležitost dělat cokoliv, bys rád. Takže... Respektive to není pravda, máš jednu pomalou akci a jednu rychlou akci, tak funguje kombat. Ano, chápu. Ale já bych rád prostě udělal šermířský výpad a píchnul ptáka. Jo, píchej. Meč má bonus plus 2, si myslím, že jo? Jako z kombatu. Sword, damage 2 plus 2, jo. Yep. Bonus plus 2 a damage 2. Jo. Mhm. Já si budu házet, abych to takže tím pádem házím 5 close combat. Je to match by the way, není to rapír. Je to rapír, není to rapír. Jo, je to rapír. Je to rapír. To má 1 plus 2, ne? Damage 1. Damage 1, bonus plus 2. To bude stačit, toto ubolí ptáci. Co by mohli udělat? Třeba jo, se někdy povraždil Týrovi rodinu, ty. Chybu jsem udělal. Týro slabo. Četli jste někdo ten? Jo. Můžu, jo? Čet, já to nad tím důmám. Hodím. No, házej. To se sakra děje. Nic? Ani jeden úspěch. Ani jeden úspěch. Ne. Já jsem si měl, tak to je mi líto. Myslím si, že se snažíš seknout nějakýho, kterým to prostě projde, jako kdyby to byl tým. Well, OK. To trochu komplikuje situace. Oskar je mega zmatený teď. Protože jsi to nehodil, ne? Tak co tam mám vyvádět? No chápu, ale... A rychlou akci můžu použít na bránění se, nebo je to takový, jo? Můžeš si klidně nechat? Nechám a kdyby se na tebe zaútočili, můžeš se bránit. Kdyby náhodou třeba. Aha. Otče. Ke mně, moje děti! Pojďme ven z tohoto prokletého domu! Je to všechno? Jakoby, já nevím. Můžeš se k někomu pohnout, kdyby jsi chtěl, jakoby... Jo, dobrý, tak já se pohnu tady k tomu nevinnému Lísovi. Jo, vidíš, toho jsem nehodila. Jo, 14, no pak to hodně. Kolik jsi to měl, 12? Jo. Kluci. Tak jdu k němu, čapnu ho a snažím se ho vytáhnout ven jakoby z toho domu. Jo. Říkám mu, tohle je to, proti čemu my bojujeme! Je to, jako kdyby... na vás nalítávali, ale jako kdyby prostě okolo tebe byla nějaká aura, přes kterou oni se nemůžou dostat. OK. Týr? Týr útočí. Mlátíš. Mlátím. Teda rifle butt tady je damage 1 plus 1. No to je krásný. Takže já mám... Já myslím, že Hugi mi pomáhá. OK. Že Hugi, už, už neleží, jo? No. Jak mě, no on schodil Felixe na zem. Je pak pravda, se, že pak máš bonus rozlít, za Hugiho, ano. Pak se rozlít, viděl, že já beru pušku do obou rukou a takhle máchám po prvním ptákovi, který ho vidím, a takže se rozběh a útočí se mnou. Takže Hugi! Fyzik 4, close combat to je 2, takže to je 6, plus 3 za Hugiho, plus 1 za rifle butt. A proto jsou psy OP. Psy jsou, já se pořád dělím, že jsou nenerfla. Kolik tam máš? Nic tam není. OK.
To je dost. No, ale takhle fungují výrzí rohy. The dice just don't like me. Já si myslím, že jak se oháníš tou svojí puškou, tak vždycky se snažíš nějakého trefit a trošku ti to přijde. To, jak oni křičí, to prostě nejsou jakože čistě krkavčí hlasy. Občas ti to přijde, jak kdyby slyšel možná svoji ženu, možná své děti. Jo. Já myslím, že to tak hrozně s sebou, tou puškou se ohání. Občas mu možná podklouzne noha, jak prostě se fakt hrozně snaží, jak je naštvaný, jak prostě si neví rady, co má dělat. Mm-hmm. A v zásadě Hugi ho jako podpírá, aby jako neupadl úplně. Mm-hmm. Hugi ho podpírá, aby neupadl? Jo. OK. Což Hugi? Opravím svůj neprozřetelný výrok, že já mám dvě iniciativní karty. Nemám jenom jednu, ale tu lepší. Takže teď do krkavci. Co udělali? Já bych chtěla, aby udělali něco hezkého vajeseního. To znamená, že... O, vy jste všichni tak nějak blízko. Kromě těch, co jsou v auře. To znamená ty a Leaf. Potřebovala bych, abyste si všichni hodili observation. Abyste se ubránili tomu, že uslyší, že se vám ten křik, který slyšíte, zařízne tak hluboko do mysli, že vás to prostě na chvilku zmrazí. Já... Vy nemusíte. Díky. Říkám, že mám anděla srážnýho. No, se stará. Jeden úspěch stačí? Jo, aha. Jo, takže už jsem... Já jsem ještě nehodila. Ty kostky mě dneska úplně nesnášejí. Jeden úspěch by vám měl stačit. Yes, dobrý. Nedáme ani jeden. Ani jeden. Můžu v těch mých kolech, když teda jakoby mám pět kol teďka útočit, můžu dělat jakoby cokoliv jiného než útočit? Já myslím, že můžeš jenom útočit. Okej. Dutno. Je mi to líto, ale to mě tak mrzí. Ale dobře. Je to ono, prostě oni zní jako lidi. Zní přesně, jako by zněla tvoje rodina, respektive jak zněla, když je to trhalo na kusy. A ty jsi zase zpátky. Jako kdyby seděl v tom křesle a nemohl se pohnout. Tor se rozbrečí. Možná slyšíš Idu. Neměla by být mrtvá, ale co když jo? Astrid, jo. Sorry, já jsem dost taková jako navázaná vlastně... Držíš se otce za ruku, na otce. Otec, co děláš ty, promiň, jenom, abych věděla. Ty voláš, ať všichni jdou... Děti moje! Jo, ale stojíš. Čapám toho typa na... A dosně Lífana... Táhnu ven a pot, mávám na všechny, ať jdou ven, prostě jdeme pryč. Z tohoto prokletého domu. Jo, tak já počkej, nemůžeme je tam nechat. Prostě, hele, moje akce jsou jako povídání, nic jiného dělat nemůžu. Je to jako kdyby stála uprostřed tmy, uprostřed noci, někde venku v lese, kde prostě není žádný jiný světlo. Jako kdyby otec držel lucernu a osvětlovalo to kousek vedle vás, jakoby okolo vás. Ale jinak je všude tma, protože je tolik. No, tak já tě popadnu za ruku a zkusím tě nějak jako táhnout směrem k ním a tě tam nenecháme. Leaf, ten se nechá táhnout, ten je šťastný, že je šťastný. Myslím si, že si drží tu ruku a rozlíží se okolo sebe. Co není možné? A trochu se jako mumlá o tom, že to není možné, že to přece, co to je? A možná slyší, že se začíná modlit. Felixi, jak ležíš na zemi, přijde ti, že jako by se nedrželi u země, že prolítávají nad tebou a nevšímají si tě za tím, co prostě útočí a očividně si všímají velmi tady těch, možná se snaží dostat, aktivně se snaží dostat k otci a k Astrid a k Leafovi, ale na ty tam naráží, nedokážou se k ním dostat, tebe jako by si nevšímali, jako by tě neviděli. Jo, to je výhoda, kterou bych třeba nemusel zahazovat okamžitě, že jo? A nebo. Takže ležím s tváří přitisknutou na podlaze. Jako fakt prostě celá místnost je plná jako takovýhle... Jsou to, uděláš krok a narazíš do... Jak kdyby prostě máš udělat krok a narazíš do tebe 10. Jak vánice prostě. OK.
A těsi dva stojí teda zmražený. Jak kdyby stuhli, jak prostě pohneš se jako, dobře, tak jedno kolo není minuta, aby to bylo. Jasně, jako, jo, jasně, chápu. Ale vypadá tím. Je v té místnosti nějaký zdroj ohně, třeba lucerna, svícny. Leaf měl lucernu. Leaf měl lucernu, kde je leafa lucerna? Myslím si, že stojí někde opodál. A třeba pohozený závěsy, povlečení, deky, něco takovýhle. Chci s ním doplazit? No, vás to bych asi zkusil. Chtěl bych se za tohle, nechám tě klidně za tohle kolo, pokud se budeš plazit po zemi, doplazit se k lucerně a k závěsům. Mm-hmm. S tím, že vždycky, když se, je to takový ten brutálně pomalý pohyb a možná ti přijde, že OK, tak když se zvednu na ty předloktí a budu se plazit, tak to bude rychlejší, ale jakmile to uděláš, tak cítíš, jak ti jeden z nich zavadí za ramena, takže se zase musíš a úplně mučivě pomalýma pohybama se dostaneš až k ním. Ale to je všechno, co tlámeš udělat. OK. Fair? Fair, velice fair. OK. Takže vy se koukejte probudit tady dálně, jo. Jo, pardon, já jsem zapomněla. Ještě si vemte jednu mentální condition. No jasně. Já jsem zapomněla. Ale to znamená... Už je na hraně, ne? Přeci no takhle. Sorry. Vezmete si condition, kdybyste chtěli dělat něco, jakože utíkat, nebo něco takového. Místo bychom byli teď jednokolo jakoby stuhlí. Nebo... Jo. Jo, takže buď nehraju, anebo se zmu condition. Riskuješ, že se nemůžeš bránit, kdyby na tebe zaútočili. Já si myslím, že Oskar chvilku konsternovaně kouká, zírá na ty ptáky, který na něj povídají hlasem jeho dětí a Idy a tak dále, dalších lidí, který má rád, jeho rodičů. A pak ale prostě se z toho vytrhne, něco se mu zableskne v očích a je stejně jako tady jeho kamarád naštvaný. Mm-hmm. Takže dávám si condition. Mm-hmm. A rád bych nebyl zmrzlej. Mm-hmm. A rád bych... Já si vidím, že oni se tam jako snaží dostat ke dveřím, že jo, předpokládám. Jo. Felix si nevšímal v tohoto chvíli, tak... As opposed to. Nevidím, co dělá. Takže prostě myšlenka teď je se... těma ptákama prosekat ven, prostě zatracený parchanti se nás tady, jako tam tady narušují náš dýchánek, takže prostě Oskar se do nich pustí. Teda. Pokud se chceš prosekat ven, bude to trvat dvě kola, dejme tomu, ale je to normálně prostě, budeš utočit a no, půjdeš. Ano, okay. To se chci pokusit. Tak go for it. Ne, nehodím to. Nehodím úspěch v boji. Kolik házíš tady? Pěti. Tyjo. Už to mohle co padnout za tu dobu. Ty si bereš tu condition nebo ne? Ty jsi mražený nebo? Já jsem mražený. OK. Nebo jakoby teoreticky si můžu vzít ještě frightened, ale to znamená, že bych měl 3 ze 4 a... Ale mohl bych normálně... Mohl bych útočit. Jo. Bez problémů. Pro kontext, to, že máš 3 mentální condition, když budeš mít 4, budeš broken, jasně. Kdyby ses chtěl rozhodnout, že chceš něco udělat za tu 4. condition, tak ta condition ti vzniká vždycky po tom, co uděláš tu akci. Ale já nemůžu, protože musím útočit, ne? Jo, ty musíš útočit. Takže jsi zmražený. No, jo, jsem zmražený. Počítá se jako tady to jedno kolo, co útočím, jakoby? Jo. Nice. Jo. To není to, že musíš 5 kol po sobě útočit, je to o tom, že 5 kol nesmíš dělat nic jiného, než jo. Útočit. Samozřejmě, ale by ti v tom někdo fyzicky bránil, nebo tak. Ještě něco dělá Oskar, nebo ještě jsem já? Ne, jo, to bylo vlastně ještě. Jo. Mohl bych jako zkusit nějak inspirovat prostě tady tyhle ty, zvlášť tebe, když seš teďka mražený, abych jakoby nebyl zmražený, nebo tak? Jo, jasně, tak jo, proč ne? Jo. Tak jo. Tak volám. Děti moje, nevzdávejte se! Bojujte! Pojďte se dostat ven! Nebojujte se. 7. A. 2, 3. To ano. Pojďte do posledního dechu, padněte se cít. Mám 2 úspěchy. No. Jasně. Můžeš bojovat zase. V tomhle kolo můžu bojovat, jo. Chceš dělat ještě něco? Nebo pokračuje to ven?
Já se tě snažím jako táhnout víc dovnitř, jo? Jako, že dovnitř, jako do domu, nebo? No jako k ním, no. Jo. Jako já nechci, aby se nechával. No já jim naznačuji, jdou taky. Ale když nejdou, tak jako se tam nemůžem nechat, ne? Okay, fair. Tak kde je blíž? Asi Oscar. Tak směřujeme k Oscarovi, jestli se vejde ještě do bubliny, nebo nevejde. Jo, jasně. Směřujeme k Oscarovi a vtáhneme do bubliny. Tak neviditelný plášť úplně takhle, vysi kolik se tam ještě vejde těch lidí, než... A úplně takhle jako... A úplně, jako otec má pocit, že to úplně drží jako vlastní hůru, já úplně... Žilka prostě takhle, mu, takhle žíla napnutá přes celýho, celou tu plešku, mu tady jede až jakoby na zátěry. Bože! Dobře, co Thor? Tür? Takže Thor útočí. Ano! Pojď mi! Já nevím, jestli on nechce útočit náhodou třeba tou Biblí, ale to není lepší než to. Aha, já myslím, že otec je v té... Otec. Thor. Thor je v takovém stavu, že útočí první, co má po ruce. Takže útočí puškou, co drží v ruce. Takže to je spousta kostek. 9 říkal, ne? 9 si myslím. Já myslím, že trošku víc, 6. Plus 3, 9, jo, asi 9. Asi 9. I plus 1 za zbraň, takže 10. Je tam 2 aspoň, no. Takže no, já pane, jo. Aha. 2. Takže nic. Blok. Bez hlavy útočí a oni jsou stále jako kouř mezi prsty. Jako kdyby se jim prostě ta... Nejde to trefit prostě. No naštěstí jsou na řadě. Pořádku. A já myslím, že by bylo jenom fér, kdyby ti to rovnou vrátili, když už na ně takhle bez hlavy útočíš jako jediný. Což znamená, že... Kolik já mám? Sum. A ty se ani nemůžeš bránit, vidíš, když tady jste stranzovaný. No, ani prd. Vidíš, jak jeden z nich nalítává, otevře zobák a má v něm jako zuby. Normální prostě bílý rohovinový zuby. A snaží se tě kousnout, ale naštěstí v tu chvíli tě Hugi prostě zatáhne za nohavici a ty klopítneš a proletí okolo. Zpátky do toho kouře. Je lidský zuby jak Sonic. Ne, to je krus, to je víc krus, než cokoliv, co my tady můžeme vytvořit. Fuj, Astrid, zachraň nás. Astrid, jsem na dosah Oscara, abych ho mohla jako popadnout, vtáhnout do bubliny. Vtahuju Oscara. Vejde se, když... Jak se chce nechat? Jo, hele, já si myslím, že prostě Oscar zrovna takhle má v ruce meč, je to, jak to by tak jako tak napoučený zády a dělá. A stane, že tam prostě jebnou nějakýho ptáka, nejde mu to. Najednou prostě cítí ruku na rameni, něco strhne zpátku, on se takhle otočí prostě, že... Ne. Dobře, tak si uvědomí, že vlastně vy jste v tom bezpečí prostě. A ty ptáci tam jako... A jako v tenhle chvíli... Jo, promiň mi, zapomínám. Ne, dopověz to, Astrid, co budete dělat v tuhle tu chvíli? V tuhle chvíli bych se jenom otočila na Thora. A začala křičet, Thor! S myšlenkou, že to je jediný člověk, který ho potřebujeme dostat do naší. Tak to je fakt krutý. Ty vole, jsem fakt jak Kevin ze Sám doma prostě. Ty tam necháte pocítnout. Ten je s váma. Felixi, co děláš? Jo, no takže Felix, si právě prošel takovýma pár těma, jo? A jsem si teda jako říkal, že možná nebudu ten barák zapalovat, abych nekonetářil zbytečně drastické řešení pro situaci, kterou už očividně někdo vyřeší elegantnějším způsobem. Ale vypadá to do toho, že Astrid ho očividně nevidí a nevšímá si, že Felix nebude mít zase tak moc na výběr. Takže já mám tu lucernu, teda říkáš, jo? Já nevím, správně. Tak. Je to jediná možnost tak přežít. Burn it down. No. My house. Tak co děláš, Felixi? Lucernu nezapálí dům, tak to ne. Ne, rozmrzkám jenom ty závěsy, které potom zapálí. Rozmrzkám tu lucernu od ty závěsy, no jasně, dobře, jo, zapálíme to. Takže ti chytnou závěsy
u obliče. A jako třeba u lokte, víš. Dobře, je, ne, fair. Ale jako ano, jestli mám jako tolik místa nad zemí, mm-hmm. tak je to pravděpodobně jako chytnout tu jako luce, mm-hmm. mám mrsknutý takhle třeba. Jo. Něco takovýhle. Určitě. Já myslím, že si na to nepotřebujeme házet, si máš u sebe ty. Já bych nerad se svojí fyzík 2 a to je všechno, takže... přijde mi to jako velmi jednoduchá věc zapalit závisy lucernou. Okay. Ale jestli si chceš mnou moci hodit, ne. Můžeš zapalit sebe. Co, já se vám, že utíkání před tím ohněm ještě bude docela problém, takže... Přesně tak, můžeš zapálit a vlastně, že bys dělat ještě něco dalšího? No, plazit se pryč, no, v tu chvíli se teda jako doplazit pryč. Nejbližší okno, nebo... Myslím si, že nejblíž to máš ke dveřím a zjišťuješ, že tím tempem, kterým se můžeš bezpečně plížit, tak aby oni si tě nevšimli, není dostatečně rychle na to, aby se splížil mm-hmm. od mm-hmm. toho ohně. Takže máš dvě možnosti. Aha. Chceš zhořet nebo být roztrhán? Jo, a to řešíme ještě v tomto kole? No, víš co, možná by bylo fér, abych ti to jako nastínila, abys to věděl pro budoucí kolo. Vlastně, já to promyslím taky podle toho, jestli oni se rozhodnou mě tom kolektivně nechat. Jo. Co dělá Oscar? Dobře, tak Oskar se teď spamatovává z toho, že najednou na něj na chvíli nelítají žádný zatracený havrani a myslím, že si právě všimne, že... Jsem začal hořet? Že Felix tam prostě... lucernu a jenom... Chvilku se na to dívá nechápajícíma očima, co to ten kluk právě provedl. A... Má to teda, pardon, má to nějaký vliv na jako ty ptáky třeba? Nebo si jako vesele prolítávají? Tím ohněm, tak to je tragické. Oskar si jen tak jako lehounce pro sebe povzdechne. A pak se vyřítí s napřeženým mečem skrz ptáky za Felixem. Nebože, okej. Já to nezasloužím. Ne, takže no. Chce se prosekat k Felixovi. A chce prostě proběhnout, nebo se potřebuje prosekávat? Jakoby chtěl by pročistit Felixovi cestu, aby tam nebyly žádný ptáci v tu chvíli. Sekej. Takže jako asi předpokládám, že pár jich jen tak jako jebnout by nebylo úplně špatný. A je to bez úspěchu, takže... Nechceme jiný můžeš kostky? Se blížit k němu, jenom prostě... Nechceme jiný kostky? Nechceme, to jsou skvělý. Mají si pro drama, si myslím. Mají tam šestku? Je na nich šestka na těch kostkách? Já jsem to nekontroloval, jako na začátku. Od čeho? Možná ne. Neděláte mi to vaši záchranu pěkně těžkou. Já mi to se snažíš. Já se fakt snažím. Dobře, já buď můžu jít taky tam za tebou i za Felixem a toho typovně chvilku nechám stát ještě. Takže ty tam se vyrazíš a až sekáš marně. Já. Synu! Společně! Začne tlačit prostě ten... Jo. Jak se to jmenuje, když projíždíš takhle sněhem. Jo. Pluch. Pluch, rolba. Prostě rolba skrz krkavce. Začíná to být fyzicky náročný, je to prostě když před sebou fakt jako takhle... Myslím, že tlačil. A to se nejvíc bojí mrtvičky. No, s tou životosprávou. Dobře. Směřuju tady k těm vlastně teda dvou, jako, abych je nabral do bubliny. Tyre. To jdu točí. Kolika, je to třetí tohle? Třetí kolo. Ještě dvě, to no, pohodě. To je krásné. Jsem nečekal, jestli jsem tak to je jedno. Jeden úspěch. Já ti řeknu, co se stane, aniž bych se snažila bránit. Já vím, no. Protože ve chvíli, kdy je udeří, kdy se tvoje prostě obyčejná zbraň dotkne jednoho z těch těl, tak to prostě projde skrz. Mm-hmm, jako by jim to vůbec nic neudělalo. Jo, je to tak, no. Takže, krkavci je... no tak. Ale ne. Ale tak, co by jsme si počali? Myslím si, že další se na tebe pokusí zaútočit. Mm-hmm. Kdyby by si řekl, že za ty léta bych mohl být víc připravený, no, třeba. Dva úspěchy. Bychom potřebovali ASMR mikrofony na to, když sbíráš ty kostky. Takže to znamená co? 3 damage. Kolik máš? Ještě nejsi zlomenej, ne? Ty nemáš ještě, nemáš žádnou. Fyzikou mám žádnou. Tak ty máš 3? Teďka mám 3. Au. Jo. Tak máš poslední život, chlapče. Aha. Ještě dvě kola. Pak je to všechno v pohodě. Jo, dvě kola, pak je to všechno v pohodě. Je to tak?
Astrid? No, tak já, že jo, tak když on jde tam, tak já jako se držím, já nevycházím z té bubliny, tak já, tak aspoň volám na Týra, jako, Týre, pace, což samozřejmě asi je úplně předplatný. Ale... Berserk. Hmm. A pardon, teda jako metatolk, nešlo by to prolomit nějakým hodem na Inspiration? Nebo jako... zkrátit aspoň třeba? Let me consult the rules. Dramatické, skutku dramatické. Ty nemáš pistoli, Astrid? Nemám, nemám. Jsi armádní doktorka? No, ano. Nemáš dělostřeleckou baterii? Promiň. Jo, protože bylo vidět, že tohle hodně pomáhá proti tím. Takže vy pokračujete. Aspoň tu bibličku. Svěcený kulky. Teď je na řadě Oscar. Já bych to udělala tak, že klidně pokud vy jste šli přímo za ním, snažíš se být nějak extrémně rychlej? Ten plán je ten, že prostě vidím, že ten se tam plazí, že mu prostě už chytají lejtka, takže prostě se tam jako proseká tím mečem, bude odhánět ty ptáky, popadne ho za límec nebo něco a zase se mávajíce svojí neužitečnou ubohou zbraní pokusí procpat zpátky k páterovi. Mm-hmm. Já myslím, že v tom klidně můžeš pokračovat, můžeš zautočit, kdybys chtěl. To si píš. Já ti říkám, že jednoho toho ptáka trefím. No, můžeš ho trefit. Je to otázka mý osobní cti jako gentlemana. Já to počítám, ale to už je 20 kostek bez jediný šestky. A myslím, že pravděpodobně tady to už je pod 1%. Prostě jeden pták seděl na zemi přímo vedle Felixe. Oskar mi se úplně rozsvítili oči a říkal si, teď je můj, teď je můj. Jebnul. A pták se v tu chvíli vznes prostě a zase prostě nic. Takže to je úplně, je to konsternace. Ale už jsem u tebe aspoň, kamaráde, doufám. Otče. Děkuju, příteli. Jak takhle pokračuješ a jdeš zase směrem, tlačíš před sebou tu temnotu. Dej mi tu volbu. Jo? No tak dělej. Cítíš v sobě obrovské množství síly. Je to trošku instinktivní, ale zároveň si začínáš uvědomovat, že tam je a že ji můžeš k něčemu použít. Je to jako potenciál, se který můžeš udělat, co chceš. To mi vždycky říkali příbuzný. Máš potenciál. Mám tolik potenciálu. Máš tolik potenciálu. Takový nevyužitej potenciál. Takový nevyužitej. Zatím je nevyužitej, můžeš ho využít. Čemu bys chtěl? Ale počkej, jako, co to je za potenciál? Je to jako kostka vyhozená do vzduchu, nebo? Je to jako... Tak jako si mohl rozhodnout o tom, že přijdou? A někomu dají zrak. Takovou obrovskou věc, to prostě by jako lidi neměli být schopni rozhodovat. Je to jako magie. Čistá, nefalšovaná, magická energie, se kterou můžeš dělat, co chceš. Very cool shit. Very cool shit. Já bych chtěl všechny svlíknout, ne. Ne, dobře, tak jo, to tak já se nějak pokusím jako zatlačit, ať prostě rozšířím tu bublinu tak, ať oni prostě jako odejdou. A jestli na to mám hodit, tak já bych chtěl jakoby to ještě pomoci s tím jako požehnáním, jakože... Řeknu ti to takhle. No. Od téhle chvíle ti přibývá nový stat, je to magie 8. What? What? 8? 8. God damn. Cool shit. Very cool shit. OK. Ztratí něco? Tak on je MVP, jo. Jsi náš MVP. A to je všechno? A hoď se osmikovskou. A můžu si k tomu požehnat? Plus dva? Požehnej se, jak potřebuješ. Raz, dva, tři. Máme bizarda. Čtyři. I don't like it. Jenom nám jak si tankuje v tuhle tu chvíli. Tak? 9, 10. Pojďte mi. Proč jsem vedle něj? Pojďte mi. Blast. Je tam dva úspěchy. Dva úspěchy tam jsou. Vám chybí dva lidi, kteří v té bublině nejsou? Je to tak? Tři. Tři. Já, můžeš si... Felix a Tyr. V tom případě si můžeš vybrat dva, který do ní zakomponuješ. Jo. Wow. OK. A taky Hugi ještě, no. A taky Hugi. Ne, já bych na Hugiho nikdy nezautočila. Nikdy. Yeah. Hugi má nikdy. Taky bublinu. Yeah. Ale je to plot armor bublinu. No já vezmu tyhle ty dva. U nich stojí. Takže pokud to chceš,
aplikovat i na Týra. Není to problém. Nebo jo, takhle, jako ty dva, jako ty plus dva. OK. Jo, nebo jako, já nerozumím té volby teda v tom případě. Ne, jo, jo. Já si vybírám mezi něma dvouma a jim, nebo jo. Ne? Jo, jo, jo. No jo. Tak já si vybírám tyhle ty dva. Dobře. A prostě společně jdeme zachraňovat tady Týra. Yes? I když vidím prostě, že tamhle ten typek prostě zapálí dům. Vidíte, to je dobrý nápad. Vidíte, viděl jste merit v tom, ne? Rozhodně. Chceš nějak kolaborativně dopopsat? Jako, nebo? Popiš mi, jak to vypadá a já ti dořeknu, co se tam ještě děje. Výborně, výborně. Takže otec jako ta bublina pomalu začíná jako trochu zmenšovat. Když se jako začnete tisknout k tomu otci, cítíte ten jeho prostě specifický odér, co mají prostě jenom jako takový ty osamělý, celibátní, prostě ochlastové. Jo. A najednou prostě otec se jako sklidní a skoro jako kdyby se dostal do modlitby, tak předtím se tak tlačil, se tak sklidní a tak jako natáhne takhle tu ruku, možná už není to jenom takhle přes ten kříž, ale takhle natáhne ta ruku a ta koule se začíná jako zvětšovat a ty havrani jsou dál a dál a dál, až se vy dva takhle mám za ušima prostě odlítá u havrani a jste, vidíte se jenom oheň a havrany kolem sebe, ale pod sebou ne, už nad sebou taky ne. Jak máš nataženou tu ruku, tak když máš zavřený oči, tak to nevidíš, ale cítíš, jak ti z toho odkůží se vyne něco, co byl původně malej bílej hádek, který ho si snědl v jablku. A teď je to dlouhý jako předloktí. A pokračuje to dál. A my to nevidíme. Mm-mm. Někam dál. OK. to je nepříjemný, co pokládám. Je to jako kdyby ti mezi zubama rostl třetí, co tam nepatří. Trošku nepříjemný. Dobře. Okay. Still, cool oči. My děkujeme. My jsme vděční. Oheň postupuje. Ze závěsů přeskočí na nějaký ubrus, který byl prostě smetaný pod stolem a začíná stravovat nohy jednoho prostě z těch stolů, protože ten nábytek je celou dobu rozmlácený na malý kousky až třísky a klestíčko. Tak. Skorýpky. Co dělá Týr? Kromě toho, že útočí. Týr útočí. A řve u toho asi nějaký jména. Zazní jména jako Sif nebo Mangi. Možná Truder. Jeden úspěch. Víš, co se stane? Druhý úspěch. Ten změní všechno. Bohužel nic se neděje. Nic se neděje. Ale je to čtvrtý kolo a ještě jedno kolo. Vždycky je to tak, že prostě některýho z nich trefíš a projde to skrz. Sif! Mangi! Ty víš, že kdybys byl schopný je zranit, tak se to stane, ale nic se neděje. Krkavci. Já toho dosně nechci dělat. To was a pleasure. Oh well. Zautočit na jedinýho, na koho utočit můžu. 4, 6, 8. Jeden úspěch. Tak, jsi broken. Znamená to, že bych potřebovala, aby ses nahodil kryt. Na tabulce kritických zranění budeš si házet D66. Takže teď něco malýho, jo? Nějaký nízký... 64. Ty vole! To ne! Tvoje, neblbni. Co jsi to právě hodil? Ne, nemůžu to najít. 64? Hoď si D6. Tak kolik máme? 4. 4 minuty? Jo, 4 minuty. Na co? Co se stalo? Jeden... Roztrhaný tělo. Jeden z těch krkavců. Ale kurník! To je hodně těsný. Extrémně těsný. Já vím. Pardon. Tichučko. Ano. Jeden z nich tě chytne za rameno a vytáhne tě nahoru mezi ty ostatní. Cítíš, jak se ti, protože to nevidíš. Vidíš nic, vidíš. Temno. Občas se ti před očima smotní, tačí křídlo, občas nějaký dráp, občas zobák.
Jeden z nich tě chytne za předloktí a zatáhne. A ty cítíš, jak se ti otvírá rána. Na předloktí. Na nohách. Na torzu. Jeden se tě sekne do krku. A ty jsi si dost jistý, že je to hodně, hodně blízko. Torzu. Do torza. A pak tě pustí. A vy vidíte, jak Cirovo tělo bezvládně padá k zemi, pokrytý hlubokýma šrámama. Z hlediska toho, co se bude dál dít systémově, vy máte 4 minuty na toho zachránit. Moje řada? Ano, Astrid je na řadě. Ano, takže doktorka, já... Doktorka, Jo, právě, ono to vyšlo docela hezky. Já běžím, já se odpoutávám od tebe a běžím jako na kraj té bubliny, protože ty jsi v centru té bubliny, že jo? Která je teď poměrně velká. Takže zkusím se dostat prostě co nejvíc. Vzhledem k tomu, že to bude trvat celý kolo, než zase se dostane na Oscara a na otce, pokud chcete, můžeme to udělat prostě tak, že jste k němu jakoby s tou bublinou došli. Skvěl. Přijde mi to jako logický, než začneš něco dělat. Nebude to trvat rozhodně ani minutu, takže řekněme, že máte třeba 3,5 minuty na toho zachránit. Cool. Leda by někdo z vás chtěl zasáhnout udělat něco nějak jinak? Je tam ještě něco, co můžu zapát? Ne? To je pravda, zároveň na pozadí začínají chytat stěny domu. Tak, aby jsme to měli dokreslen. Okay. Takže jo, vtáhnout víc do bubliny a tím pádem já mám... Házíš na medicínu, ty máš nějaký talenty na to, ne? Máš? Můžete jí někdo pomoct, prosím vás, ať nezemře? Vlastně talent úplně na prstu, nebo chvíli, protože já mám, že nemám žádnou kondici, když jo. Používám, což teďko jako nemám, takže... Pomáhat si můžete, tohle není takový to v Kurilu, zde musíš jo, mít special jasně, to, jasně. Takže každý jim může pomáhat. Mám, ale já držím bublinu. Plus 3 pomáháme. Maximum je na ten hod, to znamená, že vy 2 pomáháte. Mhm. Přesně tak, absolutně. Já mám lékařskou tašku, což jsou plus 2, sčítá se to, můžu? Jo, jasně. Dobrý, jenom pomoc je jako... Ano. Jo. My ho držíme za svámu rány, prostě něco takovýho, nějaký takový obyčejný věc. Tyre, doktorka vám říká, co máte dělat. Ano. Tak s náma, neodcházej! Hugi kňučí, olizujeme v obliče. Medicínu mám... To jsou 3 a precision 4. Já potřebuju jednu navíc. Výborně, 11. Tak jo. 11 kostek. Tak, pane bože. Tak to nemůžeš nehodit. Proč to říkáš? Úplně v pohodě, jsem zachráněný, nikdo se nemusíte ničeho bát. Proč jste řekl? To v rukách. Tak musíš říct, no tak jako když tak poděkuji Vaškovi. Kolik musí Pětka hodit, aby jsme zachránili? Za každý success jakoby ubíráš tu condition, myslím. Jo, takže stačí jeden, aby jsme ho jako dostali. Vydrž. Prosím, skoro. Mně se tohle snad ještě nestalo, že by někdo takhle umíral. Ale ne. Řekl horor. Great to be the first one. Ale já jsem vás varovala, že to může přijít. To je ono. A navíc to je docela cinematický způsob, jak si tím může stát. Zhroutíš ty vole od stropu. Je to tak, zakrvácený. Akorát sorry, mě to prostě... A ještě u sebe doma, to je jako... A ještě stejnou smrtí jako moje rodina. Treating critical injuries tady. Tak, nahazuješ medicínu nebo inspiration. Pokud uspěješ, tak si necháváš, nejseš broken, ale máš všechny další conditions. Pokud budeš mít extra úspěchy, tak můžeš léčit i ty jeho conditions. Okay. Mm-hmm. Tak jo, tak nepředbíhejme. Budeš fit jak kanárek. Dole. Fuck. No, je tam minimálně 2. Jeden. No, krásně. A tenhle mi šel bokem nic, takže 2. Tím pádem ubíráš si jednu condition a nejsi broken. A ten kritikál, teda ten... To se maže, to je to, že jsi broken, tak to jo. Čtvrtou jakoby mažeš. Kritikál ti zůstává. A k tomu se dostaneme později asi. Jo. Takže broken nejsem a ještě jednu teda to, nejsem wounded. Nejsi, jo, dobře. Tak jo, ty jsi měl vlastně fyzický, že jo? Jo. Já jsem měl všechny, neboj. Tak. A tak nám tady ještě hoří barák kolem uší, kromě toho všeho. Jste schopni ho zvednout a víš co, už nemusíš útočit. Řekněme, že tím, že jsi byl broken, tak prostě už nejsi tak vyděšený. On tady to je stejně pátý kůl, takže už to pohodně. A ono to člověka vytrhne z toho trošku, no. No, ze střechy, tak, ano. Co byste tak chtěli dělat teď? Zdrhat, ne? Utíkat, ne? Zdrhat. S Oskarem jsme týra pod ramenama, že jo? Jsme se do unese, my dva zrovna, tyhle toho hromotníka. A já jsem teda při vědomí.
Ano, jsi přivědomý, už nejsi broken, už můžeš normálně dělat všechno jako každý druhý. Až trošku kymácíš. Asi ty kritiky jsou tady dělány vlastně jakoby narrativně, ne? Jakože nenese žádný postih. Budeme se o tom bavit později. Získáváš insight, ale k tomu se asi ještě dostaneme. To, ale normálně můžeš jako prostě fungovat. To udělá, jak se probudí. A vidí, že už jakoby nemusí útočit. a začne toho teda jako sbírat, tak on pane, jasně. Ne. A vytáhne tu Bibli. Aha. Ano. Konečně. Zalistuje ji, vytáhne tu kytku a dá ji těm pírkům. Dobře. A řekne stop! Ukaž se mi. OK. Je to jako kdyby okolo tebe zamrzl čas. Jako kdyby jsi mohl okolo sebe vidět prachový peříčka, až na to, že to nejsou prachový peříčka, jsou to přesně tady ty noční krkavci. Chvilku je ticho. Otče, ty slyšíš? No, to je dobrá práce. Možná by stálo za to, abyste všichni odešli, než to začne znovu, že? Musíme pryč. Musíme rychle pryč. Spustí se to znovu. Ne! Ani omylem! Kdo se má ukázat? Ten krkavec má mít podobu, má se ukázat a já díky tomuhle bych ho teďka... Vraťme moji rodinu! Čas běží. Dělej. Vidíš, jak se z těch ptáků začínají spouštět peříčka, začínají jakoby skládat prostě nějaký tělo. Týre, musíme pryč. Já nemůžu... Jít nikam. Všechno tady schoří. No, to je další věc, ano, stále další. A ty krvácíš. Týre, podívej se, v jakém jsi stavu. Musíme všichni pryč. Já to musím vědět. Kdo seš? Poskládnej třeba ke kolenům. Mohu to postupuje nahoru. Je to, kdyby se prostě jedno to peří zasazovalo vedle druhýho. Můžeme ho nějak čapnout a táhnout pryč. Příšerný rozkol. Já tady vlastně, teda jako Felix tady ani náru nechci vstávat, ale já tady vlastně chci vstávat. To je ono. Jako Oskar se dívá na ty hořící trámy, který vybrají, že už jako tak téměř přehořili. Mimo to slyšíte z ulice křik. Hoří! Rychle hoří! Otce tenhle jsem hlas zatím nesklamal. Takže mu důvěřuje. A říká, musíme pryč! Mám tušení, že to bude jenom horší. Já absolutně věřím otce. Co se děje fyzicky? Snažíte se ho odtáhnout nebo jo. Ne? Promiň, tak strašně moc. Já myslím, že to od vás odstrkuje. Pojďme se na to hodit. Tak jo. Wow, tak někdo, my ostatní pomáháme asi, ne? Prostě. Asi to uděláme tak, že jo, ty si hážeš na, force. Asi na force. Myslím, že teda za každou condition mám minus kostku. Ano. Je physical i mental? Ne, mental ne. Takže physical, takže minus dvě kostky. Protože force jde z fyzik a věci, co jdou z fyzik a z precision se odečítají ty fyzické conditions z toho. Okay. Tak kdo ho popadne? Já mám 5 jako fyzik, já jsem docela silná. Plus 3 za pomoc. Já myslím, že Hugi taky pomáhá, ale to už se to... Já si myslím, že tady si může na force pomáhat, já si myslím, že spíš ne. Ale Flavorovi samozřejmě pomáhá. Flavorovi mě tahá za nohavici a tahá mě pryč. Jo, tak takhle ještě pomáhá, no tak jo. Okay. Takže já můžu mít 8 dohromady. Takže dáváš 3 za Hugiho, nebo jak to je? Ne. 8 kostek? 4. Jo, já jsem asi nejsilnější z vás. Mega silná. Já mám 2 condition. Já jsem sázlo. Já mám 1. 2. Takže tě odpáhnem. Chytnou tě okolo pasu za ruce, táhnou tě pryč. Ukaž se mi! Přes ty jejich ramena vidíš, jak se začíná pomalu skládat krk, brada. Skoro vidíš ty obrysy, než se zabouchnou ty dveře a oni tě odtáhnou pryč. Ty plameny
začínají pomalu šplhat po stěnách, trávit okna. Vidíš ten kouř. A občas vám to přijde, kdyby ten kouř, co stoupá k nebi, nebyl jenom kouř, kdyby to byly ptačí těla. Ale pak už vám lidi strkají do rukou kyblíky, ať pomáháte a ať proboha taky. Moje rodina! Vy tam máte rodinu. Ne, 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 nebojte se, nikdo tam není, nikdo tam nezůstal. Syn! Ne! Thor se svalí na zem a... Klečíš tam ještě v tu dobu, kdy ty zuhelnětlý trámy pomalu padají dovnitř, když se ta střecha hroutí dolů. A ten pohled na Týra, na tu jeho temnou siluetu oproti tomu doutnajícímu hřícího domu, je to poslední, co dneska uvidíme. No, přátelé a kamarádi. No, přežili jste? Jsi to nechal pro sebe, tak to máš tak prostě, no. Přežili jste? To je hlavní. To je hlavní. To je hlavní, no. Bylo tak to těsný. Já bych jenom dodala, ať to máme vyřízený v rámci tady tohohle z toho, že teďka máš vlastně, když jsou ty zranění dostatečně vážný, tak na základě nich dostáváš, pokud je přežiješ, pokud se někomu podaří tě vylečit insight, což se tady podařilo. Ten insight je věc, kterou můžeš použít jednou za mystery, myslím, nebo možná jednou dokonce za hru, na to se ještě podíváme. Tak. Jo, jednou za session můžeš použít svůj insight. Tvůj insight je +3 na close combat. Že tak by libový. Naučilo. To, že do tebe vlastně tady tohle ta nadpřirozená síla prostě zahne, tak ti to dá jako možnost jednou za kolo nějakým způsobem. Za kolo, jasně. Jednou za session něco velkého provést. Tak. Za nás je to dneska všechno. Mm-hmm. Uvidíme se příště. Já vlastně pořád nevím, co se bude dít příště. příště to bude zajímavý. No, doufám. Příští týden na stejném místě, ve stejný čas. Až bych dodá ty hezké věci, co vždycky říká. Jo, já se to moc nepamatuju, ale asi sledujte nartfix.cz. Ano. tak. Ano, kdybyste nám chtěli něco napsat do komentáře, tak určitě můžete. Ne, to nemůžete, to naopak. To my to oceníme. Pište, ale pište, jenom, prosím. Ale jenom, naopak nemůžete, nebo... A jenom hezký věci. My to dneska potřebujeme. To bylo záhodno. No, trochu vzpruhy mentální potom. A lajkujte, subscribeujte a dávejte takový ten zvoneček. To je taky důležitý, ten zvoneček. Máme zvonečky pod videem? Tak na každém YouTube máš video bavit. Jasně. A klidně nám tam pište vaše teorie, protože tou dobou my už budeme vědět. Jo, jo. Je škoda, že my si to jakoby nebudeme moc přečíst, abychom potom vypadali chytřejší. Ale zase nám to nevyspojlujete vlastně, že? No. To je fajné. Okay. Okay. Se za týden. Čau. Čau. Dice of Krishna.